Krásný večer, dámy a pánové, všichni nás vítá na začátku dnešního streamu z pokračování naší příběhové hry, kterou je Zaklínač 3, divoký hon. A dneska se nacházíme v rozehrané části, která je na Skarige. Tam budeme plnit dneska většinu úkolů, protože tam máme rozjetou vlastně všechny vedlejší části. Hlavní dělová linka se nám vlastně postupně přesouvá směrem zpátky na pevninu vlastně do Velenu, kde máme pátrat po té mytické zrůdné příšeře, nebo jak to nazvat, bytosti, to bude asi lepší, protože příšera to není bytost. A protože máme podezření na to, že by to mohla být Siri, může to být teoreticky někdo jiný, jiná bytost a tak dále. A je to v podstatě jediná indicie v cestě k hledání Siri, protože vlastně z Jennifer a za použití vlastně jakési kouzelné masky se podařilo jako nějakým způsobem vidět úlomky, útržky vlastně událostí, které se staly v minulosti, a v nich bylo vidět, že vlastně Siri na útěku vlastně použila nějakou loď, někam zmizela a zároveň vlastně ten elf, který tam byl, který pomáhal, tak vlastně ten taky nějakým způsobem zmizel a zůstala tam vlastně jenom ta stvůra, ta příšerka. A my víme, kde je, protože jsme ji už potkali jsme ve Velenu, mají vlastně teď ten seršant, takže pak se tam vydáme a budeme si vyzvednout, zjistit, kdo to je. Kde pravděpodobně je to bytost, která je prokletá, tím pádem budeme muset provést nějaký něco. Rituál jsem chtěl říct, a to zní zvláštně. Jsme čarodějnice, ale nějakým způsobem snažit se zvrátit tu kletbu, tu prokletí a jo. Tady máme v podstatě jasně, o kterým se tady mluvil. To mě si pamatuju. Zrůda. No, ale pro nás hlavní část, která bude, tak bude zaměření na Skarige. To znamená, na Skarige máme tři vedlejší mise. Je to pro ve Velenu, je vlastně na Vranohradě je kovář, takový trpasík, a on má učenkyni, nebo jak to skloňovat. A ta vlastně tvrdí, že je lepší kovář než on vlastně, že ona umí dělat úžasné věci, ale že k tomu potřebuje super vybavení, který lze najít tady na Skarige. Zároveň bychom tu měli mít i úkoly 2, které jsou propojeny vlastně s novou volbou vládce tady na Skarige, což teda v jednom případě máme najít Hjalmara, což je vlastně syn toho z toho hlavního klanu, jak se jmenuje, klanu v Crane. KR Trollové, tak vlastně, jak se jmenuje, jo. Vzpomínám jeho jméno, vím, že on je z klanu Crane, ale jak on se jmenuje jménem? Schválně si ho najdu, ono jich tady bude strašně moc. Možná kdybych si odklikal ty postavy, že, který už jsem potkal, a nenechal to tak, abych to jednoduše našel, ale to poznám podle obrázků. Anebo taky ne. Jesus, to je podstav. Tady Trollbar. Co minu? To je Myšlov. Lugoš. Hjalmar Encrate. Takže to je on. To je vyloženě ten syn. Hledáme jeho otce. Krach, jo, on se jmenuje Krach. Takže ten nás poprosil pomoc a zároveň... Nevím, protože to je přepoupé samo... Já nic nedělám. Hej, co se děje? Nevím. Moc se tu míší. Proč to nezůstává na těch questech? Já chci do questů, halo hro. To je dobře jeblý.
Dobrý, tak to se jenom googlu nějak. Nice. Pak je tady Seris, která je vlastně dcera toho kracha. A tak chce taky splnit nějakou si výzvu. A pak tu máme ještě teda misi z Yennefer. Asi bychom mohli prvně vyřešit tyhle ty dvě části. Mohli bychom pomoct možná prvně jí. A pak bychom se vydali ještě... Honda za pokladem, zakázky to je problém, to je nic. Ale ještě tady... Jo. Natory nám vyrábí jakýsi meč, ale to nebude asi nic moc. Vysoké sázky. Tady máme ještě schání karty. Moment, že? Jo, mistrovství zbrojíři. Já jsem slepej. To je to mezi tím. Tak tady máme na Undviku sehnat ještě právě pro tu kovářku to vybavení. To znamená, to spojíme pak s vlastně tím vládcem Undviku. To znamená, je po Seris s její posedlostí. Je někde pryč. 2000 metrů od nás. Že to má fakt trvu. No, vidíme, s čím bude potřeba pomoct. Já jsem se mohl podívat na vybavení, jestli ho nemá nějak poškozený. My jsme zajeli ke kovářovi a zbrojířovi. Ty jsou vlastně v tom hradě. Kartrolve. Ty se má zaveteš. Diabl. 1000, to je dobré. Dobrý peníze. Tak, meče. 85%, 61, no, ten by potřeboval trošku upravit. 50, 40, no to úplně ideální. Na 100. Zbytek, asi zbroj by mohla být v pohodě. 94, 100, 97 a 98, to je OK. No, jak máme asi všechno, co jsme potřebovali. 15kový healy, to je taky 15kový heal, semka bych mohl dát vodu, tak používám, to jsou 10kový, vydáme ty 15kový. Mám 50 vody, jak jsem se k tomu dostal, ani nevím. Tak, rovnou bychom mohli tady využít služby kováře, podíváme se, co tady má hezkého. Tady asi nebude mít nic, tady má jenom veteš, ale mohli bychom mu prodat 75, to je nám dáš 700, OK, to je hustý. A kdybychom to rozebrali, tak to padne co? Bezvadný jantar. To bude hodně drahý. A ten ani nemám jako kraftící materiál. Mám jantar. Ale bezvadný jantar nemám. Takže to rozeberem. Nechceme. Už to nepadá nic zajímavého. Že tady ten meč můžeme prodat. Já mám 200 pade, ale já nekradu, doslova každou bednu, kterou poznu. Bednu, kterou potkám. Nepoznám. Bezvadný jantar, pásky, shiny. No ho tady má taky, no, prodal by nám ho za litr, no, by se úplně nevyplatil. Tohle vypadá hustě, to je ametist. 1700 smaragd, holy man, diamant za 2000. Dobrý pecky. Hezky, pěkně. Počkat, ale nemohl bys nám pravit, už jsme tady, sice jsou to takový jako, že nejde vybrat víc věcí. Jo, jde, to je jasný, nice. Tak máme všechno ready. Ještě bychom mohli využít brusný kolo a ještě by to měl být takový ten stůl. Jo. Tam přidá ještě trošku na damage. A na obranu. Tady co máme na tabuli, je tady nějaká zakázka. Zakázka, nedostanovo zmizení. Dalšího. Tak, nějaký je to level. Skarga 19, tak bychom pak mohli vzít po cestě. Pak má pěkného kupec. Nic zajímavého. Tam je ušně, nebo takové ty krámské věci.
Tak. Udal Rika se zeptat, kde je Seris. Počkat, tady je hospoda. Že by nějaký kartičky? Máš pěkného. Oj. Ledový obr, síla 5. Krabupavou 4. Upír, Ekimara 4. A mlhavec jenom 2. Máš nějaký levný jídlo, 22, to je docela drahý, 32. Třešňový likér, 44. 44? Ale ten mají v Novigradu, tam má ten obchodník toho turnu. Jsem tady pak prolutoval všechny ty hostince. Free kartičky. Ty příšery dáme pak asi dohromady. Já máme 70. Jste chudáci, on má 1,70. To vykrás, všude pobrát. Hello. We'll be done in a moment. And then a giant sea snake swam up and bit my arm off. The gods have spoken. A sacrifice is needed. To my mind, it's about you defeating a snake, yeah. No, they demand a sacrifice. I'm sure of it. It's time. We must wait for a clearer sign. At least till your next dreaming. I don't need no more signs. Bude dobrý psychoš. Prostě nutně potřebuji někoho obětovat. Looking for Ceres. Heard she stayed here. On Krate's daughter. Aye, she was here. Where is she now? What? Ceres. Where's Ceres? Dunno. Enough of the questions. Spolžil jednu. Ani tu se nedal. I say something wrong? You must forgive the Jarl. Hasn't been feeling well of late. Is he sick? He didn't seem quite right during Kroch's feast, but... Forgive me. I must go to him. Where's Ceres? I've got to find her. I don't know. Ask around. Great. Nápomocně lidé, děkuji moc krát. Remember when that storm caught us in Ald's Bay? Aye, like it were yesterday. Off-gun fell Tak šeft. Posedlost. Myslím, že to bude její posedlost, ale to je spíš jeho posedlost. Pések tam. Kdyby mohl něco vědět, co tady ta paní, stařena. Stařena neví asi nic. Sklížanka. Já? Dítě? Tak já? Greetings. Nary a soul for months. Then one day guests from afar start dropping like rain in springtime. You weary traveller? Hungry? Looking for Ceres, Jarl on Krate's daughter. You found her. Or near to. Lass was just here. Know where she might have gone? Took an interest in our Jarl. Asked about his childhood. So I told her to see Bergthora and Eirik. Who are Bergthora and Eirik? Years ago, Eirik was close with the old Jarl. Was the Jarl that helped him win Bergthora's hand. They lived toward the east end of the village. Krásná. No to jo, no, taková jako ukousaná, co si budeš. Take care. Bless you. Strašně krátký, jakože že tam není nějaký další ukončení, ale to strašně rychle sesekaný a... Rybás. Sorry to interrupt. You need something? Come, let's have a pint and a chat. Jak páň, tak kdo to zatáhne? Thanks, but I'm short on time. Looking for a girl named Ceres. Krach on Krate's daughter. She was here, but I've not seen her a while. Má taky dobrý přízvuk. Take care. Neviděl, neslyšel nic. Bergorou.
Bergora, zvláštní jméno. Bergora. Greetings. I'm looking for someone. Lucky chap you are then. Truth be told, I'm taken, but village is brimming with lovely girls. I'm looking for Ceres. Skinny thing. Lovely doe eyes, true, and she's from an honourable house. But the lass is gaunt as a sapling. I don't know where she is. And her father... Ugh, tell Crack to calm down. No Skellige lass can perish in her own isles. All right, she was here a few hours. Went to find me man Eirik. Needed to talk, she said. They should be on the beach, t'other side of the isle. Thanks. Take care. Čas si s ním promluvit, jo? Jsi si jistá? To je důvěřivá. Najdi Erika. Erik. Pak tady nebyl asi nějaký pavouk. No já jsem si zafajtil dost s pavoukama prostě. Hnus. Decentní vesnička tady úplně. To pivci. Kámo, taká si to rychle. Show me what you got. Easy. Fucking mudabra! Swarming like gulls around the waist heap. I'd be sure we showed up. Hej, to jak se tam tady ten vytáh? Ten má tak 120 kg, ne? Takový balík. To vana. Thanks for your help. Did it once, maybe you can do it again. Well, we'll have to think about it. Busy the day me fishing got nets to mend. No time to fight monsters. It's not drowners this time. It's Ceres. I'm looking for her. Aye, fine-looking girl. Can tell right away she's from a good clan. Left her sitting right here when I sailed out to bring in the morning catch. She say where she was headed? Wouldn't tell a stranger, but we did risk our hides together. Went to Odeldrick's old family home. Yonder on the hill. Any idea why she came here? She say what she was after, or just admire the scenery? She asked about our Jarl and his family. Thanks. Farewell. Tak, no moment, pěkně polutujeme. Hej, kde je červený mutagen? Aha, to žádné jo. Co zabil 3, proč jsou tady 2 luty? To je nefér. Teď to asi nepé, hej, bude nějaká objížděčka, že je to vysoko. To vyšetřování kam jela. Bude by to taky mohlo vyklopit, bez tak to ví. A pomocí nyní máme ho zežrají topivci. Kdybych to vzal takhle rovnou vrškem. Ta navigace z nějakého důvodu bere jako strašně oklikou. OK. Jak se mu zvedl zadek, co se to takhle je. Dobrý, jako. Si vezmu trošku normálnější cestu. Mego je. Co je? Co děláš? A jo, on střílí na zajíce. Jsem si vystřílil po tom druhém bombardcovi. Farmářiňáci. Boží, jak jsou tady dělaný ty vesnice. Ty za cesty.
To je hrozný. Tak to je byl. Zničouní se na hraně kopca. Ne, hej, co to je? Katastrofa. Dobrý. Bude rychlejší asi i poslech. No, 100 metrů. Já potřebuji farmit. Když je budu potřebovat, tak je najdu nějak po cestě jako, ale... Nebudu tady sbírat něco, co je mi k ničemu. Červený mutagen, stejně už teď mám na max. To je spíš takový, jako kdybych ho dostal, tak to bude fajn. Jo, to bude ten. Fresh footprints. Could be Sarah's. Something seriously wrong here. Láhe vody. O. Klíč od sklepa. Sarah's. Oh, Sarah's. Passed out. Gotta get her out of here. What happened? Where am I? Oh, my head. Pain's just awful. Got hit with something heavy. Geralt? Why are you here? Came to look for you. Croc's worried. Taking you home. I won't go until I help Ulrich. The sword! Where's the sword? I've got to go back! You're not going anywhere. I carried you out of there a moment ago half dead. I have to! You have to tell me what's going on. So what's this sword all about? It's Brokvar, the ancestral sword of Udalric's clan. I needed to lift the curse that holds Udalric. A curse? Long story. Years ago, Udalric and his little brother butted heads over the sword. As custom has it, the clan's sword should go to the firstborn son, Udalric. But his father gave Brokvar to his little brother, Aki. Serious insult in these lands. Serious enough for Udalric to break a sacred law here in Skellige. He openly questioned his father's decision. Guessing the old Jarl couldn't let it pass. They chained Udalric to a pile, up to his waist in the sea. Spent 3 days like that. When his punishment ended, he and Aki sailed out to fish. Aki už se nevrátil, co? Got a feeling this trip didn't end happily. Your feeling's right. There was an accident. A storm broke out and Aki fell overboard. Udalric had his hands full with the sails. Didn't hear his brother until it was too late. Didn't hear? Or didn't want to hear? Some folk on the isle had the same doubt, but none would mention it aloud. What do you think? Did Udalric kill Aki? I don't want to jump to any conclusions. But I do think whatever happened at sea that day, well, it's affecting Udalric right ty suroviny, já tu zapomenu tou zbroj školy could v have something to do konkrétně with jaký that sword. suroviny máš na mysli? Myslíš to, co máte konkrétně na sobě? Já mám tu základní úroveň. Teď nevím, jestli myslíš na tu, anebo něco, co je potřeba na ty vyšší úrovně, a ty byly lepší. Já ještě nemám, takže nevím, který materiály tam konkrétně třeba jsou, co zháníš, co ti chybí. Considering certain things, I think he's just haunted. And it's his dead brother that's haunting him. Daring theory. Not breaking any of your laws just by thinking it. Don't care. I don't believe it's the gods talking. Have you seen him? He's covered in scars. Thought he earned those in battle. If you call the strife in his heart and head a battle, I've asked him about it. He said the voices command him to hurt himself for the glory of the gods. I think not. It's not the gods, it's Aki. So you believe Aki's getting his revenge, because Udalric let him die? I've talked to Yort. He swears Udalric didn't start hearing voices till after Aki's death. And I don't think Yort's mistaken. He knew both those boys from the cradle. I think we've to give Brokvar to Aki, and he'll leave Udalric alone. Not a bad idea, on condition it's a ghost we're dealing with. But
but something doesn't add up. What's that? Aki drowned at sea, said so yourself. But the ghost haunts this house. Aki and Udalric both lived here. Maybe that's why. Thanks for your help, Geralt. But I've got to get the sword. Out of the question. I'll get it. Really? Thanks. So I can go see Udalric? No chance. You're weak. Might pass out again along the way. Wait here, we'll go together. Jo, přesně, jsi tady na tom mrazu, jsi slabá, jsi oslabená, tyjo. Dělat bezvědomí. Teď tě tady nechám o samotě v mrazu a prostě si sedni a počkej. Krásný. Hele, to je ještě nějaká bedna, podnos, no, tak to je kšeft. Nebylo tady nic, a tady nebylo nic. To je bedínka, láhe vody. Nějaký duch, nějaká entita. Brokvar. O, v inventáři. What is this about? Ježiš, jak se to jmenuje? Heim? Nebo nějak tak? Teď si nejsem myslel, jak se to jmenuje. To je fakt si dělala, víš se. To je chill. I found it. Let's go. After you, then. Oh. You and my dad, you were mates once, right? To bylo rychlé doručení, doneseš meč a jdem. Well, I heard you fell out over something, or someone. Talking about that story with Yennefer? Long time Asi jde svým tempíčkem, jo. In fact, that was before Nereaguje na mě. met the woman who'd be your mother. Teď si běží You kuse. and Yennefer already met? Things were never cut and dried with Yen. What is it about her? What is it that draws you? Dunno. Maybe, it's because I've never chosen comfort and ease, the calm and the quiet. Nemůžu běžet. Nemusím volkovat. Jo. Myslím tu základní, chybí mi ta ušeň z monstra a ta dračí kůže. Dračí kůže, hele, lítavci, možná kurolišek bych typoval. Ještě má peří, viverna, hele z viverny. Viverna, bazilišek určitě. Kurolišek ne. Konci myslím taky ne. Možná vidlorohové. Viverna, vidlorohové, královská, bazilišci. Ten bazilišek 100%, já myslím, že padá snad nejvíc. Viverna, vidlorohové. A ta ušeň z toho monstra, tam je psána nějaká specifická. Tam bude asi nějaká... Výroba. Zbroj. Jestli to tady uvidím, ale tady jo, uvidím je tady. Dračí kůže, drakovitých. Jo, tady ta ušeň příšery. No, haha. Tyjo. To je zelená ušeň. Právě to v něj není moc, tyjo, z čeho to padá. U tohle si nejsem jistý. Zelená ušeň. Jakou koupit samozřejmě jde, ale já přemýšlím tím, kde, z čeho by mohla dropnout tady ta zelená. A jako když je to tady spojený s těma drakovitejma, možná to taky padá z některých těch drakovitejch teoreticky. I don't know. Tady si to opravdu nejsem jistý. Už jen z příšery. Vteřinku. Zapoužít Google. 3 a
Skora potvora. Pěkně to pouští, no. Jesus. To je Ekimara. A Kyklop je tady psaný. Že asi nejbliž tomu bude Ekimara. Ekimara nebo Kyklop. Kyklop není až moc častý. To najdeš někde na Skellige, na některých, na tom Uldviku. Tam je vyložený i v rámci příběhové mise. A Ekimary bys mohl najít relativně častěji, protože to jsou vlastně základní upíři, se dá říct. Já ho mám tady, myslím, tu hlavu. To je Ekimara. Takže z těch to padá. A jinak jako zbrojíři, většinou ti, kteří mají jako vyšší pak úroveň, že jsou lepší, nebo možná i ti základní to mají, jako kraftící materiály. Ekimara je hybrid? Ne, to je upír. Ne, halo. Ekimara. To nelítá. To zneviditelní a jde po tobě. To neumí lítat. Myslím si, že z těch všech potenciálně to padá, takže Sarasti, Katakani, ale vyloženě byla tam psaná přímo jako Ekimara. Pak jsou samozřejmě vyšší upíři, kteří mají lidskou podobu. I nižší upíři mají vlastně podobu monstra. Lítající Ekimaru jsem ještě neviděl. Don't know. Why do you ask? I just wonder why she let you come here alone. What do you mean, let me? Nothing. Not a thing. Just got the impression she doesn't like to let you out of her sight. Look, there they are. Ticho, paticho, tam budou zapalovat. To pozdě už zapalili. Bright out here. Stings the eyes. The fresh air will do you good. The gods won't be pleased. Eddie now? Our guests, remember. What happened to your hand? I sacrificed it to the gods. Forgive him, Jarl. Geralt's got more to learn about our customs. We're close to the gods in Skellige, and the chummier you are, the greater the offering you make. It's our belief that the greatest thing a man can offer is his pain, his suffering, the pure sacrifice. To hear the gods is a gift, not a sacrifice. These voices you hear. The gods, their voices. More likely this is somehow related to your dead brother. I told Geralt of Aki. We concluded that... That the gods are angry at you, yet he's the reason. That's why you have to apologize to Aki himself. I didn't want to. Aki fell in the water. The gods will be angry. Let me help you, and I promise to do everything I can to keep from angering the gods. Heed the Witcher Jarl. Make amends to Aki and you'll surely please the gods. What would you have me do? Remember where Aki fell in the water? Near the Isle's eastern end, by the mouth of the bay. Current had swept us towards Ullula's Needle. It's a dangerous spot. Treacherous eddies swallow a handful of sailors each year. We need to sail there. Aki's ghost won't rest until Brokvar's returned to his remains. No. No. The gods, they'll be angry.
I feel it. Fear not, Jarl. The gods love you, and they loved Aki. Surely they want this. Well, maybe I can sail there. The sword should be returned. That's what matters. Makes no difference by whose hand. What do I look for? Did Aki have anything that'll help me recognize him? Something he was wearing that could survive all this time underwater? Aye. Our clan ring. That ought to be enough. I'm off. Ještě ho nepolutil, pěkně. Já ho tam nechal utopit. Brokvar, škoda, to mohl být třeba dobrý meč. Teď je to 200 metrů odsáď. Nejistý proudy, tyjo. Národ vikingů, tyjo, moře plavců. A mají tady úplnou 200 metrů a bojují se toho. Chudá Geralt, to se všechno odře. Ale. Pak to tam máme, je to pivci zase nějak. Krytý poklad, jo. Počka. To ještě musíme podívat, co tu máme pěknýho. Se hážeš do streamoby, keď hráš single. Hele, asi z principu toho, že až se mi podaří nějakým způsobem navázat na pravidelnost ohledně toho, že budu dávat na streamy ty, co to jmenuje. Tolky na závěr, tak že když bys rozebíral třeba nějaký téma, tak jsem třeba někoho můžu movenout nebo tak. Co je to reflex? Je reflex. Tak. Který mě zajímavý, počkat, teda letka, a tam padl dopis. Známka. Křístožár značí ono místo, ale pokud nenajde jen tak ledajaký hlupák. Najdi poklad, křivý stožár. Řetíme směrem. Kde jaký hlupák, jo, tak pod čím to bude schovaný? Ty svině. Geralte, mistrušku. Geralte. No proto. Kde je ten poklad? To někde musel minout. Can't help wondering what that accomplished, if anything. Time to see Udalric. Tady je loďka, že jo, s tím tělem. Aha. Počkat, to je jenom tělo. Že by bedínka. Pár nějakých krámů.
Josef, ty jak musíš rozbírat všechno normálně, co člověk udělá. Svek boty, kámo, jen je čeknem. Hýš! Tyjo, ty jsou dobrý. Ty si asi musím schovat Igny plus 20% dokonce. Ty kokos. Co bodky aspoň. Jak nelze provést, jako jsem ve vodě, jo. Jako přemýšlím nad tím, co to má za smysl, jo, tam tu třeba to funguje i jako reklama, víš co, že tam jsem a třeba někdo přijde na dis, řekne, on je ve streamu lobby, tak třeba streamuje. Jo, abych si mohl vzít očku, co spát. Tak, jdeme se vrátit k psychopatovi. To tam daleko nevypluli, no. V prvním kameni a tady ztroskotali, no. Mořeplavci. Ale jak se strašně rychle damage, ne? Jsme odťuknula kámen a... Hned je tam kráter. Tak, uvidíme, jestli to bude stačit. Maybe. A budeme muset udělat nějakým způsobem další část. Time, nebo jak se jmenuje. Supper knives are good for picking your teeth. Why'd you do it? What is this? Udalric. The voice has commanded him to poke out his eye. What? Why do you do it? Such was the will of the gods. A sacrifice for Aki. When did the gods speak to you? Right after I left? Shortly after. Sleep came over me, so I lay down. 'Twas then they revealed their will to me. You always asleep when they speak to you? Always. What do you see then? Do they try to summon you anywhere specific? My old home. They command me to light torches, then speak from the shadows. What did the gods want? Exactly. Do you remember? What did they tell you? They were angry. A voice said, "You vile wretch, you didn't help Aki, and now you failed to sail out to beg his forgiveness. Poke out your eye, suffer, and regret the evil you've wrought." The gods ever show you their form, or are they always just a shadow? Once, I steeled myself, gathered my courage, and in my dream made my torch burn bright. I saw a hazy figure sitting in shadow then. The gods always demand you offer them your suffering? Only that pleases them, so they ask for more and more. The gods speak from the shadows, you said. Is that why you don't allow any lights in here? In my dreams, at times I see their form, when the torches burn bright. To see the gods is a great honor. Maybe with more light in your house, you'd see them when you're awake as well. Lesser men are unworthy. They cannot gaze upon their faces. I returned the sword, but nothing's changed. It's not his brother's ghost that haunts him, tortures him. What's wrong with him? Can we talk somewhere in private? The guest room. Come.
Dobrý stín. Well, know what it is? It's a Heim, a post-conjunction creature, very rare and very dangerous. It latches on to men who commit vile deeds. It feeds on their pain for years, fueling their guilty conscience. In the end, Heims force their victims to mutilate themselves. Sounds unpleasant. Any way to defeat it? Two methods that work, in theory. They say a Heim can be tricked. You have to pretend to do something horrible. Then it'll move on to you as its new victim. When it realizes it's been tricked, it'll be forced to leave. Great. Let's try it. Don't know anyone who's pulled it off. Well, maybe no one's thought up a trick that was good enough. What's this other way? Witcher's bestiaries say you have to spend a night in the Heim's lair with the affected individual. The haunted house, you mean? It's hardly cozy, but I wager you've slept in worse conditions. It's not about sleeping. You've got to draw the Heim out. It has to emerge from the shadows, show itself. Can't hurt it otherwise. And it's sure to give as good as it gets. You've seen Udalric. It won't be an easy fight. I know you're doubtful, but we should at least try to find a way to trick the Heim. Might not be as simple as it seems. Besides, neither method's perfect. What do you mean? No ten bože, já nevím, jak to se volal, už ten čašník, co byl syn toho policajta. No ten se ale měnil v takového toho radby trola, ne? Divný, jo. To nevím, jak se volala, to je Heim, tohleto, a tohle v podstatě duch, který se živí tvojí bolestí. Čím víc ti nějakým způsobem vytvoří, tak tím prostě on se cítí silnější a dělá mu to dobře, takže on jako ti nevytváří fyzickou bolest jako on přímo. On tě mentálně donutí k tomu, aby si tu bolest udělal sám. The Heim's a demon, and demons are notoriously hard to fool. Plus, the trickster can't know it's a trick. What? The Heim attacks those who have a guilty conscience, truly believe they committed a foul deed. The Heim strengthens their regret and feeds on it. Meaning, if the new host doesn't feel true sorrow, the Heim will sense that. Yes. So, for this to work, if either of us has an idea, we can't tell the other one about it. Exactly. And what about the other method? Udalric might not survive an entire night in the Heim's lair. You think the Heim... would it try to kill Udalric? No, that would mean losing its host. But Udalric could just expire. He's weak, and the house will summon painful memories. Whereas to the Heim, that'll be an opportunity. The more pain the Heim causes Udalric, the stronger it'll grow. And the more dangerous it will be to you. Both methods seem risky, but I still think we should try the trick. Don't know that I'm convinced. Just please don't tell me you have to consult Yennefer on such things as well. If we fail to think of anything, we can always try the Witcher's way. Trying the trick can't hurt. Good decision. Haunted house, the Heim's lair. Only place where anything like this could work. After you, then. No reason to delay. Ve Venzi je jediná podobnost ten název, ale jinak princip jakože toho monstra je úplně jiný. Let's look around. Dům, najdi způsob odrazit Heima. Solid craftsmanship. Fitter must have been from the continent. Ještě mají hodně dobrou pec.
Siri. No, it's impossible. Damn it. Looking to discourage me? Good. Means you're scared. Shattered. Udalric must have been scared of seeing the creature just behind him. Rozbije zrcadlo, ty, aby ho neviděl v odraze, hej, to nejbazilišek, to. Ani meduza. An old cradle. Must have belonged to Udalric or Aki. Stál ty tady na chodbě, to kam šla? Come up with anything? Yes, I have a plan. Jo, když počuju ten název, jo. Can I get any details? You've got to wait for me here. Zní to podobně. I won't be long. Anything else? Said yourself, you can't know the details. So no, nothing else. You simply gotta trust me. Hope you know what you're doing. So do I. So, can we start? I'm ready. All right, I'll be back soon. In the meantime, get a fire going in the oven. Roztopíme gamna. Over there! She's running to the old house! Grab her! Take him. You must put him in the oven. Trust me. Take care not to hurt the child. Give me the babe. In the oven. Throw him in the oven. Hodě do pece. Přehrál. Ještě hodíš do pece. With pleasure. Attack! Glory to all heroes! A to kámo, chudáci ti vojáci, jo. Tak dva umřeli, jo. The Witcher committed no crime. You'll find neither despair nor guilt here. Only shock and relief. You've been tricked. You must go. It's over. Over? We tricked the Heim. It thought I'd killed your child, abandoned you to haunt me, feed on my conscience. But when it saw the babe was whole, unharmed, it had to go. You're free, Jarl. Easy. Při prvním play se mi tohle nepovedlo. Musel jsem fight. The Heim's gone. So are the voices that tortured you. Let's get out of here. A brutální, prej, vem ho a hodil do pece. My head's spinning. I'm spinning in a maelstrom. Geralt, you said it was over. That's just fatigue. In time, his mind will return to normal. What? What will I do now?
You'll be fine. Key is to not give in to self-pity. I feel as if someone's torn something from me. That's normal. The Heim was a parasite. Bonds between parasites and hosts can be strong. That's why you feel empty now. Give it a few days, weeks, you'll be fine. Thank you. I think. Farewell. A platí Bejdo? Chudý Jaro to určitě nebude. Kdo bude platit? I'll go with him. He seems confused. Good idea. Then what? What are your plans? I'll stay a few days, make sure he's healthy. And you? Gonna stay on Speaker Rog? Don't know yet. Gotta gather my thoughts. I'm sure Yennefer must be growing impatient. Jak do ní reje, ne, pořád. What is it with you and Yennefer? Mentioned her several times already. Nothing. I've just noticed that you're often of one mind. Saying I'm henpecked. Not that you're especially different. Seems to happen to all men. Take a rowdy Skelliger, a brave knight or a tough witcher. You all end up wrapped around some woman's finger. Though I will admit you're not all bad. You trusted me, a complete stranger nearly. Few would have had the courage. I'd appreciate it if you didn't tell everybody in the Isles. They'll think I enjoy being dominated. Farewell, Geralt. See you, Ceres. Nice. Jo, to jsem rád. Tohle se povedlo. Pěkně. Level 23. Krása. Tak. Další vedlejší úkol. Poslední přání. Mají být se na to Yennefer. Než vyrazíme na ten Undvik, protože tam máme teda dva questy. Potenciálně tu máme ještě tu zakázku někde. 19. Je to daleko 190 metrů. Můžeme zjistit, co pak to je pěkného. Krystalizovaná esence. I've battled in worse weather than this. Chyba na zakázku. To může být na Skellige. Bože, to není nějaký pavouk. Cokoliv jen to ne. Ty zlobr by to mohl být. See you not from round here. What's brought ye to Speaker Rog? Heard you've got a job for a witcher. Aye. My sister's near drilled a hole in me gut pestering me. I hung a notice hoping she'd let up. Truth be told, didn't really expect anyone to take an interest. What's this about? Me sister's betrothed. He's disappeared. Folks say he done a runner. Sis claims she saw a beast carrying off. Nějaký létavec. Sensing you just don't believe your sister. They had their ups, they had their downs. Nils, thoroughbred skirt chaser, and Brit's just not easy to be around. But family's sacred. You willing to look into this? Oh, čitláš, potřebujeme prachy. To chudí. Bring him home and I'll spare no coin. Need to hear something specific. A sum. First, you gotta tell me something specific. What happened to Nils? To viděl za 305, co? Well, now, dunno. Would you consider dropping it a bit? Já, těch 5 bych slevil. Well, now, dunno. Would you consider dropping it a bit? Well, now, dunno. Would you consider dropping it a bit? Agreed. No. Teda, 280 nic extra. I'll see what I can do. Want to talk to your sister first off. Brit and Nils had their favorite spot, cliffs north of the village. Ever since he went missing, she's been wandering about there. Thanks.
I'll go see her. Řešovaný soubenec. Příšera, která unáší. Těžko říct, kdyby to bylo na zemi, tak ho to asi jen tak nedokáže No, jedině, že by to bylo něco, co je schopný ho piknout a odnes. A spíš bych typoval, že to bude nějaký lítavec. Který ho ukrát, aby tím nakrmil třeba svým mláďata. Možná. Need to talk to you. Leave me be. Did you see Nils die? I saw a shadow, great wings, like a cloud passing over the sky. Then I heard him scream. Something grabbed him, lifted him up, then flew off towards the caves on the shore. But he was alive, screaming the name. Rifle se většinou na otevřený terén, když to nebude. Ought to explore those caves Britt mentioned. Lišek to může být. Ty vyverny mají taky radši otevřený. Když první grif byl taky relativně inside. I don't know. To je vyverná, nebo by to mohl být i teoreticky ten kurolišek. Bazilišek si myslím, že to asi nebude. Královská vyverna, to by bylo hustý. Polítavec to byl očividný, ale teď který z nich to je? Come on, Roach. Ne, chudá pejsek, jsem to nějakého pejska. Chudá pejsek. Jak jsou hrozný cesty na tom Skellige. Tady někam je, to je děs, samá zatáčka, anebo pak už jsi v brutální pustině, nebo lesek teda. Nikde nic. Většina těch lítavců jsou spíš jako, že mají hnízda někde jako na nějaký vyvýšině, ale zase to není něco, co by nějakým způsobem muselo být pravidlo, ale jako většinou to tak je. Už nám nedá žádný jináčí popis, třeba jak vypadal, nebo z čeho byla tvořena třeba jeho kůže. Stinks of carrion. Necrophages. Nekrofágové. No, ten šel rychle. Drowners couldn't possibly lift Nils into the air. Kus příšery. Siren tracks. Stopy sirény. Big siren. Velká siréna. Která není to z velká na to, aby odnesla člověka. Je učně chleba. Tři chleby tady. A subička. Drexy, doufám, že tam na tebe není moc velká tmáha. Melusine, the mad and dangerous lady of the depths. Clearly used to be worshipped here. Melusína? Kamo, Alexova modla!
O, velká meluzínko. Přesně tak, Alexova meluzínka. Vidíš to? Všichni se smáli. A přitom je to božstvo. Ale vždycky přišel, o, božská meluzínko, prosím, ať dneska ty palety naložím. Alexi, ty to zvládneš. Strange scale color. Not your everyday siren. Same scales as on the altar. Meluzín cult didn't appear out of nowhere. Meluzína! Meluzína! Jdeme na meluzínu. Haha, meluzína. To bude hybrid, ne? No jasný. OK. Jo, to je pánásty meluzínka. Haha. Meluzínka. Nechci to mi ty? Zatrhnutí. No, už. Fojky, fojky. Tak, jsem říkal, že to je přelud. Ne, jsem kecal hybrida. Meluzína, olej, výbuch, igny a art. Tak, asi to. Máme art, to máme lepší. Přeludy. Zvířata. Zvití, přeludy. Ale to je metal, prokletý, drakovitý. Hybrid já mám jenom 10%. Šiš. But it's awake now, and it's hungry. Pak je meluzínka. Aha. Pak seš? Urobil nám z toho klid. Meluzínka, to jo. Ha, a není to ani v cave. O, peníze. Oj. Oj, ten to asi nezvlád. Gotta be. Some monster dropped him from high up. Meluzínka. Brit wasn't lying. Už letí. Mám dojem, že se nám zaseká meluzínka. Čas je dobrý. Giving me no choice. Co to dělá? No, jak hodí. Tak to bude docela easy, ne? Ty kokos, jaký slide. Je tam buglá ta meluzínka. Jdeš už za tebou. No, tak to je shit. Meluzínka, no. Tak ta je bude slabá. Igni dá za půl HP. Tak to jo. Tak to nepatří k nejsilnější. Teď vím, že to bylo za 3 kg. Ty nemá ani žádnou slůj.
No tak to byla teda řádná bída. Aby se k mi to tam dalo 5% zlata, to nechci. To nechci, já tam chci svoji krásnou hlavu ty Ekimary. Tady je. Ekimara. To vypadá líp. Tam padlo nějaký bombardáky, které nemají vůbec žádnou hodnotu. To je teda bída jako. To ta sorry jako, ale to je ta dobrý shit. Chci zase jak odsaď odejít, to je v tomto skrigi je hrozný, je děsný. Přístupový cesty a všechno, to je děs. Jsem tady náhodou něco nechal, bych že asi ne. Ale co si budeme, Izakiáš 3 má trošku referenci na to, že Meluzinka je shit, no. Tak... Peťan je opravdu. Na to se nedá nic načeho říct, ale... Dělá dobře, prodal. Tak, vyzvedneme si těžce vydělané peníze, 280 coinů. Tak, za 280 coinů museli jsme použít 2 healy, no. To zaplatí, no. Co máme tady? Tady byly nějaký potvory, co to je? Ever fight a witcher? Oj. Oj. Takovou moc dlouho nevydržel. Jelení ušení. Já jsem jako nevylezu, jo, co je? Jo, tady jsou schody. Hlavice sekery. Budec. Stejně pěkný, jo. Smaragdový prášek. Nic moc. Diamantový prášek. To je bude něco lepší. Barelů. Eugardská vylepšený. Bída. Počkat dreků. Co? Jak se naspawnovali? Tak si nějak nechtělo, ne? Hej! What a reach! Má takový dojem, že nám tady zůstal ještě jeden, co? Cože? Your mom shot out? V té chvíli ho rozpůlil. Dobře. Jelení ušeň, no. Tak to je výhodný. Rybiška. Hedvábí. Když odejdu na spawnu se nový. Kdyby tady byl permanentní spawn na ně. Farma. Že už asi ne. Olej. O, sami krámy. Nic moc, bojníci teda. Jako je pravda, že jsem vodosnížší level než já, ale... Hulásk, byl v přecile, jo? Byl v přecile. Ježiš, tady jsem převálcoval tu chudáka pejska. Ty říkal, proč je tady mrtvola. Bo jak jsem projížděl tím koněm. Jak? Můžu mít další ve schopnostech? Další slot tady mám. Minimálně můžeme jednu věc mít aktivní ještě navíc.
Jím dát na větší sílu ardu. Máme o 10% silnější art. To je fajn. Farma tu může být, ale nesmíš zabít posledního a furt se ti tam budou spawnovat. Fakt? Tak s tím jsem neexperimentoval. Dej sem prachy. Found an old echidna in a cave on the shore. Tough beast, but I killed it. So Brit spoke true? A beast took Nils? And killed him. Body's in the cave. I'll have to fetch it. Witcher, would ye mind telling Brit what happened to her betrothed? Za případek. Fine. I'll talk to her. It's the least she deserves. Feel like a damn fool now, not believing me own sis. Take this. Hard work deserves payment. A hard work. Farewell. Hard work. Yep. 280 korun. Nebo v těch pevnostech, pak stačí zabít kapitána a furt si ti tam budou nezabít kapitána, pak si ti tam budou furt spawnovat. Hezky. Hele Drexy, já jsem tady nikdy jako neexpouzoval, prostě já nesnažil se najít jako nějakou cestu k tomu, abych tady mohl grindit věci, jo, že... Hele, s tím žádnou zkušenost nemám. U tebe to bude asi opačně příběh. To jsi nevykrát, co jsi nepofarmil. Leave me be. Your betrothed is dead. An echidna captured and killed him. Nils. This won't bring him back, I know. But I avenged him. Killed the beast. Zapad. Thank you. Knew all along he was true to me. And so I'll vow to be true to him for the rest of my days. A on už je mrtvý. Take this gold. Oh, t'ain't much, but I want you to take it. Oh, peníze. Thank you. Take any coin I can get. Doesn't come often in my profession. Kolik? Jsem pade? 25! Systému se předal. Někdo by mohl říct, a teď nemá manžela, tak to bude živit, tak si najde práci, ne? Uvěřitelný, no. Jsi být správný zaklínač. Že jsi Geralt, neznamená, že bys soucítit s každým člověkem. Chceš soucítit hlavně jednou věcí, a to je tvoje peněženka. Kdo zaplatil lepší zbroj? Kdo mi koupil lepší stříbrný meč, no? Kdo na to sežene materiály za těžké peníze, no? Chudá Geralt. Že potřebujeme háky. No, co no? No. Třeba jeskyního trola. Eriny zabít. Jo, a jinak Erina se píše s Y. Těch jsme potřebovali tyhle dvě, no. Koroliččí žaludek, další jeskyní, chudák, ty musí zabít 2. Hydragenum vyrobit, já nemám hydragenum. Co má hydragenum? Hydragenum, potřebuji racka. No, vykraftíme. Hydragenum. Tak, to taky máme, krev většího ohnilce. Jasný, a tady vlastně nemám hybridy, další Eriny a další ohnilec. Pěkně, nic toho nemám. Všechny, já jsem člověk, jsem Geralt z Rivie. No, hej. A keď já je robím pre svoju peněžanku, tak hovorí, že jsem neludský. No počkej, ale tak to bylo něco úplně jináčího. Tady šlo čistě o to, že ona mi nabízela peníze za práci, kterou jsem udělal. Ty vzal peníze pro to, aby zamlčel vraždu. Takže jako to je úplně jiný příběh, ale Josef, to je úplně jiný příběh. Nesnaž se to dát na stejnou rovinu, to není stejná rovina. Ty vzal peníze a zamlčel vraždu. Zrůdo. Tak, co pěkného chce je nefér. Larviku. Ne. Ty jsi obhájil tu vraždu tím, víš? Protože ona ti řekla, že
jí tam prostě věděla, že když tam půjde, takže ho umře, protože ho sežere. Že to bylo cílený. Ty si nepomohl. Nebo respektive nevyřešil to. Tam byla možnost vyloženě, že by se expoznul tomu vlkodlakovi a ten vlkodlak by zabil vlastně jí, aby se pomstil za to, že vlastně ona tam nechá přijít jí. Takže... To je špína, Farewell. Pak máme nefér, jak si tady sedí. Takovou možnost jsem ani neměl, je tam. Ale samozřejmě záleží na těch rozhodnutích. Nemusel ho fightit. Teoreticky si myslel, že si on tě na konci nepožádá, abys ho zabil. Si teď nejsem jistý, ale předtím ji roztrhal. I asked some of the local folk. Some here still remember him. They know what happened to him? The locals say they last saw his ship off the coast of Hindisfjall. Then a once-in-an-eon storm broke. So he's probably fish food by now. Not necessarily. I must learn what became of him. Why? Do you know him? No. It's not the mage who interests me. It's his djinn. Jo, to je toto. You sure this mage actually had a djinn? His books strongly suggest he did. He describes taming one, harnessing energy from its power. Storm wouldn't pose a threat if he'd had a djinn. He could just utter a wish. Perhaps he had none left, or something unexpected happened. Why are you even interested? Djinns are dangerous sometimes, and malicious all the time. I remember. But the advantages outweigh the risks. If I can tame a djinn, I shall gain incredible power. And that could be useful to us one of these days. Alright, so what exactly do you expect me to do? You must help me find this djinn. I've no gold to offer in reward, but I shall be ever so grateful. Great. Since you put it that way, fine, I'll help you. Thank you. A boat awaits in the harbor. Come. Nabídne jízdu na jednorožci. See, you've managed to prepare everything already. I have. How could you possibly know I'd agree? To je další nástěnka. Zakázka, murkvák. Murkvák je mrtvý. Širou cesty. Jak můžu znovu vzít zakázku na murkvák, když murkvák není? Jo, ono to tam prostě bylo, ale... We'd have fought them off. Everyone knows Lorvik's got better warriors. Sestra je vstát, tak si tam za jeden vyzvednou peníze, ne? Stupider maybe. Sonny, if the Noggle Fair had landed here, you'd be dead and rotten now. Pokud musím vyzvednout prachy. Když mě vypsali odměnu, tak určitě nám dají nějaký prachy. Lead the way. Just once you might try to take the initiative. Je neblbý, že jako v té dané chvíli už jsme ho vlastně zlikvidovali, byli jsme tam, ale vlastně nešlo nějakým způsobem nic udělat. Jo, tady jsem ho zabil. Chudáka. Come, the landing's not far. Tam ještě ten pitlík, ne, teďka. The ship carrying the djinn sank somewhere in this area. Hezky, celý moře. Tímhle směrem. I'll cast a spell on our boat. We'll know if there are any wrecks on the seafloor below us. All right, let's get to work. Cože, jak se Mind if I take the helm? I got a choice. No.
Ježišmarja, Geralt, vážně. Vážně, doslova stačilo vlézt na tu loď a on to jumpne. Jo, si musím sednout, jinak nevidím. Ježiš, už jdu, ne? Teď se oplách ještě. A jedem. Žena řídí. Jedem. Not sure this gin thing's a good idea. We managed to seize one before. Do you remember? Of course. Dandelion almost lost his voice that time. How lucky your exorcism saved it. It was poetic. Yeah, how was I supposed to know that incantation meant begone and plow yourself? You should have studied foreign languages. Gonna keep bringing that up for the rest of my life. Of course. Your last wish effectively assured it. My wish was about us being together always, not about you mocking my every mistake. Careful what you wish for. And when your wish is granted, you must accept it with all attendant circumstances. Yeah. And as for your missteps, I don't rightly see why I shouldn't laugh if they're amusing. There's something here, on the bottom. It's too deep here. You can't dive that long. You underestimate me. On the contrary. After all, I asked you for help. I'll cast a spell. It will slow your heart for a time. You can stay submerged longer. Asad I Kryde Rithorn. Ready. Jaká bublina. Jump, Geralt. Tak, co pak tu máme? Máme nějaký bubliny. To je něco. To je nic. How's it going? Yeah, and you know I hate it when you read my mind. Strictly speaking, I'm not reading your mind, but using telepathy. Cože, jak jsi to přežil? Besides, you've nothing to hide, right? Wouldn't admit it if I did. Not the point. See anything interesting? A shipwreck and a cavern. I'll look inside. Tak už pod tou vodou, to je ruda. Alo! Já nemůžu mířit pod sebe. Dobrý. Snapped masts, busted tanks, and a whole swarm of drowners. Probably drawn by the corpses of drowned crew, then made their nest here. There's also a Clan Drummond figurehead. The right ship. Come back up. Počkej, jak comeback? Ne. Řešetláček. Už tak aspoň jeden vezmu. A tady ještě bedínka. O, pryskyřice. Nice. Hele, už jsme tady. Třeba se na něco bude hodit, jistota. Jsem tady, 3 kusy. A víc se vždycky hodí. Vypadá, kdyby tam byla bedna, ale není. Vypadá. Taky by to mohla najít na první dobrou, je nefér, ne? Já nemusím 3krát hledat. Ještě věci zdarma, to je fajn. Třeba bychom pokračovali dál. Ludvík čeká. Where to now? Wherever the leads take us. Vidí to pivci. Jak jede, protože rovnou neotočila tak. Ask for a beautiful house, then a palace, then a queen's crown. Are we still talking about the gin, or have we moved on to a talking fish? Doesn't much matter. Both make wishes come true. What would yours be? You learn in due course. Come on, revealní nám víc. Something's here, another wreck. Let's see if our gin's down there. Že by? To tady uplaveš 10 metrů a je tady nový vrak lodí. Musí být strašná umrtnost. Found a wreck. It's been here a while.
Protřídní olej proti upírům. Perla! Nic bylo. Beautiful craftsmanship. What do you have? A war horn, bearing clan Heimai symbols. Řešetláček. Tak, co tu máme dál? Pytel, lita, a esence, ale štít. Got something. A Skelliger's buckler, clan Heimai symbols. Donar's clan. Donar was a babe in swaddling clothes when this buckler landed here. Longship belonged to Clan Dimon. Yen. Doubt any of these boats were the mages. These are old sunken longships. Come back then. We must search elsewhere. Tady jsou šipy, to si musím odhalit. Arrows stuck in the side, the kind pharaoh folk use. Arrows stuck in the side, the kind pharaoh folk use. Aruje. Jež, kde ta se tady vzala? Nech mě bejt. Nech mě bejt. Já se tu pustil, on to nevystřelil. Kde je ta puš? Kamu, kam? No proto. Ještě tam je další. Tak vybírá lokaci, kde zastavit. Pepít jsem tady odsaď. Dobrý, tady dám. Je tam auto-aim, nepotřebuju, zase. Auto-aim, dál. Go even quicker if you helped me down there. I prefer to observe matters from up here, most definitely. Yeah, like when we were looking for the golden dragon and an avalanche swept us off the trail. Me clinging to the remains of a bridge for dear life, you gripping my waist, admiring the view. Remember? The chasm below us was breathtaking. Rustling trees, a lazily flowing stream. I remember, though I found myself admiring what I had right in front of me. Ostrov Ingdalen. Something strange about those. And there's something on the bottom. I'll see what it is. Na 3 různý místa. Samozřejmě teď zase něco bude. Je! Tak kam to letělo? Cože? No. Well done. Přímo na ní, ona plula takhle přímo na mě. Přímo na ní to letělo. A huge crater, as if a meteorite landed here. I must see it. Diving in after all? No, I should cast another spell to see through your eyes. Now relax. I su foltia bedem ein eichte illivaid. That is no meteorite crater. What is it then? The effect of teleportation. A powerful force cut out a fragment of the seabed, rocks and everything lying within the I su foltia bedem ein eichte illivaid. No, something you ought to like. What? Half a seal. That'll do. Come back up. Počká, teprve musím prohledat, jestli tady ještě není něco, co by se dalo ukrást, ne? No, 2 ušně, to je bída. To tady chybělo. Je potřeba jak Van Helsing, jak měl tu crossbow se zásobníkem. No, tak máme lokaci. Snad, teda. Máme pečeť, tak doufám, že z toho získáme nějak. Si nepamatuju, jak se najde ten jeep. Only found half. Can you do anything with this? I can use it to locate the other half, to within a dozen yards. And once we find that, we should find the djinn. Exactly. Ready? I'll take us there on the count of 3. Oh, no, not another portal.
Stop whining. 1, 2. Said you were gonna go on 3. I did. Look, we must search the area. Yen, not so fast. Gotta tell me what this is about first. Why do you want this djinn? But you already know. A djinn's power is priceless to a mage. Jak to nechci říct, ne? Won't worm your way out of it, not this time. Tell me the truth or I'll leave. You needn't resort to blackmail. You would have learned eventually. True, but after the fact. I want to know now. How long has this been going on, Geralt? This thing between us? 15, 20 years? We repeatedly split up, then return to one another. Something draws us to each other, but I can never be certain if it's a true feeling or merely a bit of mischief by a djinn. So that's it? This is about my last wish? You asked that djinn to bind us together forever. I want to ask this one to take that wish back. I get it. You want to know what'll happen if magic no longer binds us. I want to know if when the djinn's magic is gone, if we've any magic left of our own. Wondered that myself many times. You see, we're just a step away from learning the truth. Come, let's search the ship. Tady máš normálně víc procent, bych řekl, v této misi, čistě jako cutscény, než jako reálně, co v podstatě jako děláš, než jako hraješ. To je jako navedliš jako strašně jako hrozně dialogů, hrozně věcí. He didn't necessarily. Djinns are inherently mischievous. This one might have granted his wish and perverted it in doing so. To je delší než hlavní příběhové mise v některých hrách. Interesting. Wonder what this means. Nějaká lampa. Džinnová lampa. Mystery of mysteries. Záhada. Oj. Butičky. Looks like the impact with the mountain was so powerful it popped the wearer right out of them. Jako v Miráž. Elemental Empires by Jean Batista. Kámo, já jsem... Ach jo. Wonder what this means. Já jsem byl tak nahypovaný na tu hru prostě, že Assassin's Creed je PKP a teď je z toho mím prostě doslova pro... Nebo respektive odkaz na špatnost. Nothing interesting. To je smutný. Ach jo. Ubisoft. Nothing interesting here. To song je mega hezká. Šup. Oj. Yen, think you should see this. What do you have? Mleťák, který máme. Nebo respektive sekaný řízek. It's Amos. Looks exactly like no the to etching byl in the book. Amos. Except his head was intact there. If he died while being teleported, Seal might still be on him. Behold. Bravo! Come to the deck. I've an idea. Chudák. Kámo, jak je rozrcenej. Nebude driktovaný. Colds preserved the corpse. Died from head trauma. Bookcase cracked his skull. Must have been a hard landing atop this mountain. Zavalili ho knihy. Ještě se podíváme, co je tady. V kajutě něco nevynecháme, ale materiály. Chlebík. Nějaká runa. Nothing interesting. Zajímavýho, nůžky.
Nic. Step back a bit. What are you going to do? Summon and tame the djinn. It's not likely to be happy. Stand at the ready. Tame djinn. Vrif kaishta en gaia. Kaishta et disglair. Devired me castle. Taking you have a plan. You must weaken him while I draw him into the sphere. Care to trade places? Show me what you got. More. I can feel his strength waning. Oh! Ten sekáš nic jako. Got you! Your master died before uttering his last wish. I cannot capture you. We can struggle like this for eternity, or I can release you. If you do one thing for me. Do you see the spell that binds us? Only a djinn can remove another djinn's spell. Remove this one and you'll be free. You are free! Se vykašlal, ne? Storm's over. Yes. It's all over. Maybe we should sit. You look a bit dazed. I'm not, but we can sit. Vždycky začne ta stejná hudba. Feel any better? I told you, I'm fine. Don't need to play tough for me. That was a hard fight. Maybe not as hard as the last time we tamed a djinn, but still. No comparison, I'm afraid. Half of Rind suffered then. Now I'm merely a bit tired. Thank you for coming, Geralt. I'd have had a much harder time of it on my own. Well, never could say no to you. Perhaps that will change now. Feel anything? That anything's different? I expected... I don't know what I expected, actually. A bit of vertigo, perhaps. I thought you'd become a stranger to me. That I'd look at you and not feel a thing. But it's not like that at all. Nothing's changed. Kámo, ta dvojka, tak to jo. To je příběhová linie z trist normálně, dvojka. Jinn might have cheated us after all. Why? Because I don't feel that anything's changed either. I love you, Yen. And I love you. Jo, ten nos se mu trošku bugnul. Hej, husy, tam byla animace toho, jak jsem pohnul. Can't be all sweetness and light. Strange. Done that so many times. To bys nudné povědat nemohl. It was in a way. Jak nudné. Besides, Hallo. once you say I love you, a kiss has to taste differently. Já si zaklínače má city. Geralt je speciální v tomhle. Je trošku jiný.
Jakože on má takový morální kodex a zároveň nějakým způsobem určitý věci dokáže jako vnímat než regulární zaklínač. Maybe we ought to test a few other things. Amos's cabin looked cozy. Not so fast, Geralt. We'll have plenty of time to visit cozy Je nudné, cabins ale later. nudné. Že z toho But I byl doubt the znuděný. world will end if we sit here a while. Tak řekl to, tak on nedokáže expresně vyjádřit jako emocionálně tu věc, jakože on to řekne, ale nedá tomu tu emocionální, že jo, rovinu, jak nějakým způsobem, že to nevyjádří, že jo, s takovou emocí, protože prostě je to zaklínač. Nice. Tak. Normálně linka je nefer, to je úplně perfektní. To je úplně perfektní. Mine to byla taková jako zvláštní přeskakovačka, který si je nefer, ale je čistě jedna rovina. What now? Well, I'm due to appear in Vizima. We must report to the Emperor after all. No. Ciri's our concern, and only ours. At heart, perhaps. But it's not what we agreed with Emir. We must see him. Awfully loyal to your patron. He happens to be your patron as well, darling. You do well to remember that. Otherwise he might feel compelled to remind you. Chceme do Vizimy, okay. If we gotta, we gotta. We wouldn't have known Ciri had returned if not for the Emperor and his agents. It's the least we can do. Cože, videla už se zase prcali, to je extrém, to je prcali jak králíce na lyžařském zájezdu. Co? Co není pravda? Měj pouze hezký rozhovor s nádherným výhledem na úžasnou krajinu z Kalige. Zasněženou, cože? Yen, what happened back there? Was very nice. Let's not ruin it by hashing out the details. I'm going to see the Baron. Collect Uma from him, then we'll ride for Kaer Morhen. I shall join you as quickly as I can. See you, Yen. Take care of yourself. Uma. Tak, bezedná bedna, ideální. Teď můžem, nepotřebujeme si to jasně odložit. To je sbírka aspoň. Šipy mám, takže ty nepotřebujeme další. I recognize your type a mile away. We'll stick together. It'll all work out. Eriko. Tak, tohle bychom měli, to znamená z vedlejších úkolů, to znamená, teď pojedeme na Undvik, a tady máme dva, respektive questy, pak se vrátíme za Haturim, se nám dokončí tenhle, a zároveň se mohli získat ještě jednu tu kartu, to znamená, mohli se za Lambertem a Talarem. To bychom měli ty vedlejšáky všechny a můžeme ušklivě kačátku. Už jsme jenom 4 levely pozadu, myslím, že jsme šli semka, tak to byl 6. Čáme to trošku dohánět. Foreigner, what's your step? I heard Grey Inga augured your son's future. Aye, threw his umbilical in the water, and it coiled into the shape of a snake. Axel? By mohl vědět. What do you want? I'm looking for people from Undvik. They're dead. See now, I heard many survived. Stubborn, get your... What do you want to know? You there when the giant attacked? Aye, I was. One of the Jarl's personal guards.
I failed him. Led no credence to what the priestesses said. Zkušenostní body použij, proč bych je používal. Je šetře, jak jsem měl bloku sloty teprve, proč bych je tedy vejsoval, to je zbytečný. Já si je rozhodím až podle toho, až uvidím, jak to setupnu, to kombo. Jarl of Undvik, tell me about his death. Jarl Harald Houndsnout. His whole crew died that night. Wilmar, Wilfred, and Wilhelm. Okay, waste. I reached them too late. Saw the giant dash Wilmar against a rock. He fell right beside me. All his bones broke, wriggling like a salmon on the sand. Jsi dál dopředu? Ne, nedám si dopředu, počkáš si. No, Jarl fought like a bear. Slicing and dodging and hollering, then slicing again. Couldn't save himself though. Jasně, že si je tam můžu naházet, ale... How did you manage to survive? First I heard the giant growl to those flying sirens. Damn me if he weren't giving them orders. Under stress, men see all kinds of things. I know what I saw. Rushed to help the Jarl, but one of the cunts sunk her talons in me, lifting me up. Tried to take me to their nest. Pecked me apart, I reckon. But I broke loose of her grip. Plummeted from quite a height. Crashed hard, couldn't stand. Last thing I saw, swarm of sirens swooping down on the Jarl, thrashing round him. He yipped, he yelped, he screamed, he hollered. Then silence. The men escorting the women and the children to the ships took my unconscious flesh away and brought me to Ordskellig. I should go. Yeah. Já jdu hezky postupně. Then the Jarl on Hindersfjall sacrificed a whole flock to the gods, so they'd send a man. Hospodský Jonáš, nemáš kartičky? I'll be fine. What smell? Příšery, zemní elemental. Eredine, Breakers Glass. Hezky. Sežehnutí, pěkně. To je i proskujatel, potracenka, 4. Hezky. Soudilo. Heard Hjalmar came here to gather men for his expedition. Stormed in, swept the bowls off the table, jumped atop of it and cried, I'm sailing off to seek glory. Who's with me? Who wants to cut off that bloody giant's head? Guess that was enough to recruit a longboat full of men. They carried him out on their shoulders, yelling all the while, we'll win back the forge, string that giant up by his gizzards. Should have seen it, Witcher. Brought tears to my eyes. Hjalmar seems popular around here. He is crack, son. Clever lad. Put together a fine crew, hardy drinkers and warriors both. Why, the times I've had to piece together tables and benches after hosting them. The Undvik lads he took on, no spring minnows either. In fact, 'twas a clan Tordarach man gave Hjalmar the idea for the expedition. The shipwright, what's his name? Viggy? That's him. Hoped to earn a new byname, the Fearless. Till now they'd called him the Loon. They wanted to take back a forge? What's that about? Never heard the Undvikers forged the best armor in these isles? Their swordsmiths are nothing to sneeze at either. 'Cause we made our blades like the dwarves forged their sails. Soft layered core fitted with a hard steel coating. How do you know? That's a Clan Tordarach secret. Got some friends who are dwarves. Perhaps you do. But the ore from the mines of Undvik, why, not even... Well, no one's got it. That's that. Hjalmar must have had a plan. Tell me about it. Plans? Ha! They didn't even know where to look for this giant. As I recall, Viggy wanted to cross a frozen lake and scale the mountains. They say the giant came from there, awoken by the frost that gripped the land around the tower. To the harsh winter. Suited that man-eater perfectly. It can only get worse. Even the gods.
Jak se sami otevřeli autodor. Another one don't believe Ragnarok is nigh. You'll see. All of yous. So long. Okay. Glad to be of service. A vše, co potřebujeme. If you need to know more about Undvik or the giant, ask Axel, or that one over there, or Anter. Počkej, ještě. Axel, s ním jsme mluvili. Ještě říkal toho druhého. Tamte. Nevypadá moc nadšeně. I'm looking for men from Undvik. You've oars from the Isle, and I once cut those waters with nary a rest. Could trace you the shoreline in my sleep. A lovely excursion, if not for the bloody sirens. I'm the one to ask. Me or Axel and Tartarog. He's over there. What can a bloke from Ard Skellig know about Undvik? Heard you trilling a different tune when Hjalmar was gathering his crew. Your love for the Ancrate fade that quick. That doesn't mind dang dire. Need to get to Undvik. Another thrill seeker. Well then, listen close, lest ye end in a watery grave. Sail out of port and head southwest. Watch for rocks protruding like pricks out of the water. You'll have to do some tricky tacking to get past them. Some of them shorter, just below the surface, so careful not to scrape right over them. Big breach your hull, you're done for, 'cause just a few minutes in that icy water makes a corpse. One time I remember... Stick to the point. Oh, fine. Watch for the currents, 'cause they can drag you off course. Dash against the rocks even. With a bit of luck, you'll land on the same beach where Hjalmar landed. Hjalmar's from there, or so he claims. And you seem to know these waters. Why didn't you sail with Hjalmar? 'Cause that kind of expedition needs a true leader. And a whelp looking to collect bumps on his skull could only be its doom. Once I... You'd rather sit in your arse nose in the air, you Zarakanian princess. Brave lad comes along, you sail with him. I'd have sailed with Hjalmar if only those seahorses hadn't banjaxed my knee. Would have sailed instead of sharing a table with a grumpy barnacle like you. You'd sail with anyone who'd let you aboard. Crack's daughter included. You mentioned sirens. Many on Undvik? So many. More on the other halves. Bollocks. Once they attacked Lars and me when we were fishing. Before we could drive him off, they pulled Lars in the water and scratched me up so bad that... Oi! Drive away the sirens? How's that work? Ha! Plain to see you're no islander. With a Hornwall's horn. One toot, and they plough and scurry off so quick, the waves rock your boat. Nice talking to you. Tak se vedeme, to jak se daří. So long. Fair winds to you. Tak, máš všechno? Máš je krásné. Tam půl HP. Jde víc, ten hospoda vysává energii normálně. Docela good. Proč jenom docela? Je tady, ok. Takže budeme muset obeplout tudy, jo. Bože, ten soundtrack je tak skvělý. Už nemůžu běhat. Abych chtěl vyplout. Já nemůžu běhat, proč? Nemůžu běhat. Proč už jenom pěší, jo? To super nabízí, abych jdu. To je zivo, no. Jo, už? Hej, tak dneska se mi to dobře buguje. Z nějakého důvodu se mi na shift nastavilo používání těch zaklínačských smyslů. Takže já jsem držel shift a vlastně to funguje na pravý, že jo? A nemohl jsem běhat, hej, tak to je dobře dík. Tak, máme očku. Já si odskočím, teď jsem tady čet. Teď jsem zpět.
to street. 5 of them, steel-clad from head to toe. Not one of them came back alive from Freya's gardens. Really? Really? Maybe he's looking to get hired on a ship. I'm back. Tak, můžeme vyrazit na plavbu. Plný boost a jedem. Tak, jak to tady je, musíme obeplout. Jo, takže rovně obeplout to tady a pak dolů. Počkej, what? Jo, to není fast travel, to je jenom unvícká loděnice, to je jenom označení. Jo. To je skvělý. Ach jo, to jsou geniální soundtrack. Moc stresu najednou, ale můžu si za to sám. Odlákal jsem několik věcí, cože, jo, odkládal jsem několik věcí a nechtěl jsem je do toho. A teď je musím udělat. To se mi děje docela často. A tak jakože... Člověk by si měl asi být schopen udělat takový jako harmonogram těch věcí, jo, a umět manažovat s tím časem, že víš, že OK, musíš udělat tyhle ty věci a prostě si je tak jako rozvrhneš a uděláš něco někdy, každý den třeba nějakým způsobem. Ale jako všechno nechávat na jednu chvíli. A proč stresující, jakože. Měl napsat hodně domácích úkolů. Přečíst knížky. Když zrovna u tebe by to asi nebylo problém. Mýma jestli čtením asi. A tak to je prostě takový trend, ty věci, no, co si budeme, jako... Kdo něco někdy neodložil, že jo, neřekl si, hele, to počká, času je dost ještě, jo, to můžu udělat pozítří, zítra a tak dále, no. Hej. Horší pak je s tím, že když jako těch věcí odložíš fakt jako hodně, pak vlastně přijde takový ten reality check, že hej, ale já to úplně nestíhám. To úplně nestíhám. A ještě horší pak je, no a to úplně nedávám už, no, to už jako úplně nedám. Teď je siren tady teda je. Ta pevnost. Dobrá dálka. Kamo, jak ta hra může být tak skvělá? Prostě, aby měla skvělý příběh, aby se dobře hrála a ta hudba je úplně... Wow. Jako ať jsi v jakýkoliv lokaci, kde nenajdeš špatný songy. Prostě ten soundtrack je naprosto boží. Ať jsi kde seš. Každá ta lokace má pík vyložení nějakýho songu. Velen, to je Kill for Humans, to je úžasný. Novigrad, tam si asi nevybaví nějaký hned. Automaticky nějaký název, ale tam jsou takový fajn. Jsou takový, všechny bych řekl, plus minus takový podobný styl. Ale tady to Skellige je takový... Jak ty ostrovy, ten song je takový, co říct, rozsáhlý. Já nevím, jak to popsat, prostě hrozně uvolňující, jo. Po víkendu asi v úterý po mně učitelka bude chtít tu ročníkovku, takže tu teď dělám Word. Jo, vlastně ročníkovku.
Pěkně. A je zadaná nějaká dílka, jako jak velký to musí být. Asi jo, ne? Těžko by to bylo úplně, že random. Že 10 stránek, no, to stačí. 5. Tak, byla ta undvícká loděnice. Tady někde. Je město. Nějaký přístav menší. Musí být to tady drobně opuštění, jo? Oj! Ale je proti reliktům, no hezky. Popel. Popel. Teď samý popel. Další popel. Hrnek. Jsem nějaký štěstí, ne? Bo je jediná dobrá věc, která tady byla asi. No, to jsou krámy. To těch tam je. Nechci si mi fajtit těch 20 siren, tak to oběhnu já. Jestli mi to dovolí ta hra, tak si jo. Fajn. Ten přístav by mohl být fast travel, ne? To je rozcestník, který by mohl být. 6 až 10 strán. No, on zase záleží jakým písmem. Jestli je to 11, 12. Ručně. A PowerPoint 6 až 10 slajdů. To musím zvládnout tu prezentaci. Pohoda, ne? Prodáš, ne? Nech si poradit od tvýho bratra, to je persona, ne? Tak to je alfa, ten přebere prostě tu scénu a prodá ti cokoliv. 12 Times New Roma, jasný, tak to je taková klasika. Jsem měl dokonce některé, ty se psali 10, ten koučepu. To enteroval a dělal mezírky, kde to šlo a... Jenom za cenu toho, aby trošku to rozsáhl ten text. Co to byl za list? Když on to udělal zvuk, to znělo jak quest, kdyby se tam přidal. To honba za pokladem, skarika. Sokočky. Skarige. Žádný nepřibyl. Šarou cesty to nic. Počkat, inventář by to mohlo být, ne? Alchymie, rukopis, vylepšený bílý med. Jo, to je alchymie, vitriol, to je v alchymii. Alchymie, vitriol, co to je? Alkohol? Vitriol. Jsem blind? Nevidím ho. Odvary. To bylo samé názvu, že je odvar. By to byla substance. Vitriol. Aha, to je substance. Na nějaký lektvary se to používá. OK. No, minimálně tady máme fast travel. Jdeme hledat dál 400 metrů. Bože, až se dostane Drex, tak se tady taky nakrade. Víš, tady většinou je takový jako vesměs bordel, no. Kůže, samý kožešiny, samý těžké věci.
Jsou tam časy, které musím psát od začátku do konce sám a vůbec jsem něco tam psát, třeba proč jsem si vybral fantazii, mám popsat jednu celou stránku. No tak to popiš, ne? Jakože. Jaký k tomu máš důvod? Máš k tomu asi nějaký pozitivní vztah, ne? Tak nějakým způsobem rozvít to, že tě fascinuje ten svět nějakým způsobem, to, co ho tvoří zajímavý pro tebe, ať už to jsou nějaký daný příklady těch různých světů, tím jak jsou prostě rozvržený, ať jaký rasy, jaký různý monstra třeba tam jsou. Čím ten svět třeba nějakým způsobem odkazuje i třeba na náš jako svět, když si to vezmeme. Na druhou stranu, jaký jsou tam třeba rozdíly. Prýho mrtvého jsme našli. Daleko mi duše. Oj. Someone dragged a litter through here. Prostě svoji motivaci toho, čím tě to fascinuje, ten výběr. Na popsat komplexnost na třeba těch jednotlivých fantasy světů, jak jsou propracované, například, že ten Tolkienův, že si nedal práci jenom z vytvoření toho světa, toho, že jsou tam různé rasy, které jsou si extrémně odlišní, ať už jsou to skřeti, ať jsou to elfové, trpaslíci, tak je tam obrovská rozdílnost i v tom, že každý používá nějakým způsobem svůj třeba funkční jazyk, který zároveň vyloženě napsal Tolkien, že ten jazyk skutečně je jako funkční, že to není jenom pár frází, jenom pár slov. Já už tam byl, tak nemůžu ukradnout, ale... Krmení. Brazruda. Mají hnízdo, mám to vypálit. Ty světy jsou jiná část. A tak nemusíš psát přímo o nich, ale jako jen jako nějakým způsobem vyzdvihnout jako to, že je to nějaký částečný důvod toho, proč jsi zrovna vybral fantasy a zrovna jsi vybral třeba konkrétně ten daný typ, anebo jestli je to rozdělený o to, že ten daný typ jako popisuješ až někde jinde, že jsi vybral fantasy, pak že jo, který fantasy a proč zrovna tohle fantasy. Giant tracks. Free oprava je zkasana. Proč jsem letěla ta siréna? Skutečně přidělává práci. Hlasivky sirén. I long to be home, to the modest abode, whose corners are round, to my dog with his pipe, to my two boys' nightlife, to the alcove wherein lies my beautiful. Čekaj, mi to připomnělo pan Prsten návrat krále, jak zpívá Pipin tomu Denetorovi. And my sinews turn stiff, and my blood's coursing slows. It's time. I know that song. What are you doing here? Look, man, another one. And so many times I've told him. What's that you say, Wilfred? Right you are. They never learn. At least this one heard a song before he died. Not much game here, but I saw the giant give you food.
Where's he get it? Don't know, don't ask. Food suits me, suits my crew. Over there, on the ground. Hand's got bite marks on it. What? Where? Wilmar, damn it. You're supposed to clean up. Couldn't keep a secret if your life depended on it. We had a choice. Had her starved to death. And I didn't force anyone. You know, whole crew voted in favor. Why'd the giant spare you? Me and my crew and the Sirens. We're helping him build a longship. I sew the sails and run away at times, and then the Sirens fly out and bring me back. Why does he need a ship? Where does he want to go? Promise not to tell no one. I trust my men to take the secret to their graves. But you... Promise, won't tell anyone. Fine then. The giant's going to sail her out to defeat the gods come Ragnarok. The final battle for the world's end. She'll soon be ready. Nevypadá to úplně. Who were these men? My crew. They swore never to leave me. Kept their word. Tall one's Wilmar, Wilfred's to his right, and the lad with the stutter's Wilhelm. Why'd you and your crew stay? We cannot leave. If we ventured it again, the giant would kill us all, like he did the others. You're Harald Houndsnout, Jarl of Undvik? Heard you were dead. We look like stiffs to you, me and me lads. Well... Exactly. So bude mu úplně nepomohl, jak tvrdil. Mayhaps it's for the best. I'm looking for Hjalmar on Crate. Word is he came to this isle with a crew, aimed to defeat the giant. Oh, aye, saw him, as did Wilmar. Sure it was him? Wilmar's got eyes like a hawk. They stood where you stand now. Poor shape they were in. Leaf the Red, Folin, Viggy. And just between you and me, that boy's not quite right in the head. Oh, the young on Crate was here too. They recognize you? No. Thank the gods. Remember when this was? When what was? When Hjalmar on Crate was here with his men. Oh, that? No, I don't remember. You might ask Wilhelm, though. They say where they were headed? Did they, Wilmar? Oh, aye. Aim to make camp in the old guard tower. Easy enough to find. Stands in the middle of a valley. Garden, absolutely nothing. Try to come back for you once I've found Hjalmar. Sound awfully sure you'll find him? Maybe you can kill the giant while you're at it. All on your own. They're the same to a man, aren't they, Wilhelm? All think themselves immortal. Gotta go. So long. Hey, if you really aim to return, mind bring me some solid twine. You're like to find it in the village. And nails. We're short on nails. Can you remember that? Nails and twine. I'll remember. Tak to jo. Pěkně. Hjalmarův tábor. Dobrý pošahanec. To je tak otravný ta siréna. Mušle, oj. Dobře. Jako jestli padají mušle, tak to beru. Tady na opravování, to kdyby bylo v každý bedně. Nějaký hezký meč. Doufejme. Aspoň dobře prodatelný. 4 kila. Nic extra, ale aspoň nějaký peníze. Tam jich bylo na tom kopci. Hjalmar's encampment. They were taken back. Až stupeň nezmákli. 2 kusy. Many wounds. Must have fought for a jo, long tak time. nebyly 2. 2 people came through here. Separately.
These tracks are older. Somebody left the camp before the attack. Several men dragged a boat north. Loďku, jo. Pojď tady po stopě. Bylo určitě to nejdůležitější. Oi! Landed smack in a necker's lair and cut the beast down. Hardy folk, these Skelligers. Landed smack in a necker's lair and cut the beast down. Hardy folk, these Skelligers. Get out there. Landed smack in a necker's lair and cut the beast down. Hardy folk, these Skelligers. Landed smack in a necker's lair and cut the beast down. Hardy folk, these Skelligers. Jenom jedna interakce. Okay. Padlo na neckery, ale zabil je. Nebo respektive aspoň jedno. Proč je tak cikcák? Proč je ho rovně? Oj. One arrow in each. Good eye. Prý střelec. What? Už se tady končí. To nekončí. Jste najednou nespotli ty stopy. Someone used this as cover. Got hit here first, but kept going. Dobrý terminátor. Kept going, though he could barely walk. Blížujeme k našemu cíli. Lost a lot of blood. Couldn't have gone much further. Ještě se tady boudě. Je tady jako tematicky postavená. OK, zamčený. Tak nic. Kam šel? Lost a lot of blood. Couldn't have gone much further. Took a second arrow here. Got him good this time. Now where'd that archer go? Oh, máme roh. Nice. Must be one of Hjalmar's men. Now where'd that archer go? Trolls. Dragged him into the cave. Trollové? Wonder if he's still alive. Oh. Luťando. Archer was wounded too. Máme krev. Oh. No jo, no, tak co se dá dělat? Ty asi sama úplně vyjednávat nebudou, to vypadá. Chudák elemental. Jak si něk hitnul? Come on. Ledovýho trola jsem zapálil. Druhý ušeň. Počkat. Ne, já potřebuji ty, a to je jeskyní. Čít.
To je jedno, tak aspoň něco. No, čau Kubo. Jak to jde? A jo, daří se. Jestli jdu na guláš ke trolům. Nevím, jestli úplně na guláš, tady tihle působí jakože, že nejsou schopní interagovat, jakože mluvit. Na rozdíl od těch jeskyních. Ti ledoví jsou takový prostě, že tako nemluví. Nefunguje na něj to. Akci. Páč, jasně. Ty bych se zapálil. Ty vole, máš takový aimbot, ne? Trošku. Show me what you got. Jde zpomalení. Jo, chce zpomalovat. Já potřebuji zrychlit a ne zpomalit. Počkáme, vrátíme se ty kevy, jestli jsme něco nevynechali. Oj! Tam asi ne, úplně dolů. Tam byl zvuk, takže tam určitě bude aspoň ještě jeden. No, tady ještě jeden. Aha. Ty spolupracuj! Aha! Ty šmejde! Učil skrz. Dá se to rovnou? Dá se to rovnou, ok. Ubije se to duduje. Takže je to užitečný. Trolí už aspoň. Tady už nic. Co to bylo? Já to byla krev. Something cooking over there. Something cooking? Cooking something? Cooking? Hey, you there! Help me! Water's getting hot! Shut it! I need that man. No, we went home and from mirrors. I figure riddle. Play me for the man. Když bude hrát tupce, to nebude I take him with me. If I lose, I'll jump in the pot too. Shit. Konec, ending, get out. Get out that guláš. No bubble. Jeez. First riddle. Spoustu. Lots eats, lots drinks. Big E B. Steps big key. Big he bash.
jako na hodiny, to je moc intelektuální, jakože troll, ne? On velký, on kruk velký, on bác velký. A troll, of course. Good, troll. Now you ask. I'm light as a feather, but even a troll can't hold me for long. Lobotom. Piss. Piss. Hard. Human cheat. That one fair and square. Stupid riddle. Feather. Troll not hold. Not piss. Can you walk? Chudák, tyjo. I když on není moc tučnej, tyjo, to není kliška, to na guláš nic moc, teda, mě nebylo dobrý. Jo, to pilák. You all right? Never go in a sauna again, long as I live. Other than that, I think I'm fine. Párudě ruce. You saved my life. A ten get How can I thank you? I'm looking for Hjalmar. Hjalmar? Curious where he is myself. Him and the whole crew. Something must have happened. Otherwise he'd have come looking for me after I went missing that night. I know he would have. Wait now. Why are you looking for Hjalmar? The expedition. Tell me about it. Started like the best ballads. With a hearty storm. Sail whipped about like a rag. Finally caught sight of shore. But then sirens attacked. As if they'd just been biding their time. Doufám, že nikoho nepohorším, ale se omlouvám, ale... Jak jsou ty ceny? Kukus. Kámo. Cože? Haha, double lupetka. Helmsman made a mistake? I'd say his mom made the mistake. Birthed them arseways or something. Dim that one. Heard tales and was so afeard of sirens he stuffed wax in his ears. Failed to hear our warning calls. Steered us right into the rocks. Lost a few men. Had to drag the wounded on litters. And the sirens pestered us the whole while. Hjalmar kept blowing his horn. But we'd come too close to the hillside and he brought an avalanche down on us. Not your lucky day, it seems. What happened next? We found that daft bugger in the ship, then pitched camp near the guard tower. Things seemed to calm. Kroch sent me here to find Hjalmar. New king will soon be chosen on Ard Skellig. Everybody's waiting for the young Ancrate's return. So it started already. Hjalmar, ruler of all Skellige. Doubt he's cut out for it. Hjalmar's irresponsible, stubborn, and heeds no counsel. But he's a born leader. Been mates since we were lads. With him and Ceres. Ceres has put forth her claim to the throne as well. Ceres? But she's... well, she's... Naprosto ideální. Like father, like daughter. What about Kroch? He support her? He let her set off on some daft quest. Wasn't thrilled, especially since Ceres set out without telling him. Nor did she tell me. Where'd she go? Who'd she take with her? Speakerog, and no one. She went alone? Damn the dogs! If Hjalmar'd only... Has she come back? Do you know? Yeah, she's back. Did what she set out to do, too. Já jsem to předvídal. Oh my god! Já jsem mega mozek. Dobré. How'd you get separated from the others? Had to watch for the night. Saw Egnar of Pharaoh steal Hjalmar's Hornwall horn. One he uses to drive away sirens. Bugger snuck out of camp. I followed him. No idea what got into that ginger head of his.
told Hjalmar not to take him with us 1,000 times at least. And? You catch up to him? Aye. In these caves. Bastard screeched so loud he drew the trolls. Thought the buggers would eat me right then. Dropped me in a marinade instead. Decided I was ready to cook today. Would have been the end of me if not for you. Že bych se řekl, že má červy, a oni by ho nechali bejt, jo. Any idea where Hjalmar thought he might find the giant? We'd learned where it has its lair, in the caves above the village. Hjalmar decided the best way there would be to cross the lake. Viggy the loon insisted he knew a better way, through the mines. But none of us fancied strolling into a monster pit. Think I know enough. So long. Wait. I'll go with you. Luckily the trolls didn't use my bow for kindling. Počkej, a odkud vytáhneš ten luk ze zadku? Good. Let's go. Jsou hodní, ale... Teď si tím blbě, jsme mu zabili kamarády. Tyva, máme kompaniona. Loď tu máme, překročit jezero. Přítomnosti. OK, pojďme semka zpátky. Doufám, že umí utíkat, prosím. Prosím, pojď Falan. Come on. Oj, oj, oj! Skoro jsem tam byl. Kámo, cože? Jesus. Tak jsem se otočil, to jsou reflexy. To jsou reflexy. No má jsem jumpoval jak svarta. Pojď. Ty budu tahat teď tu NPCčko sebou. Že se aspoň umí teleportovat po té době, pokud tak má strašně velkou vzdálenost. Tady se tapneme celé Avengery, ne? Hawkeye už máme. By to chtěl kapitána Ameriku. Když to je hlavní Avenger, tak to budeme vidět až na závěr. Kdyby to chtěl nějakou silnou ženu. Agentku Melindu Mayovou by to chtěl z Agents of S.H.I.E.L.D. Zase. A je, sudavy. Počkat, ale však jsem v tom kolečku, ne? To jako táhlý do hor. Přešli nejkratší cestou z kopca, ne? Postavíš loď, dobře, ok, to je nějaký molo. Hjalmar's man. Teď to jeden nedal. While trying to escape. Wonder what happened to his cohorts. Co se s nimi asi stalo? No něco je zežralo. Oj. Signs of a battle. Captain Marvel a Mrs. Marvel. Já jsem říkal nějakou schopnou ženu a ne uměle přesílenou. They ran toward the caves. Semka ještě nemáme jít. Nic, otočíme to. Myslím, že prvně máme jít k tomu jezeru. By se nás splnilo i to. Tu teda nejsou dvě cesty. Počkej, to je voda? To je voda, to nejde. Jeez. Špatný pik. Volan, come on, follow me, faster. Ona ale není uměle přesílená. Kdo? Jako Captain Marvel. Tak
Jako ne no, vůbec by vlastně jako... Co tam dělá? Nefajti, tak si šretár. Co tam proboha děláš? Počkej, Geralt, ten nebeše, má ti volema rukama, že jo? Jsou to sice 12, ale... Jo, malý hobitek, jak je mršej. Kdyby mě do toho nezatáhnul, nemusel by být chudáci Know the Isle well? I've never been here before. Guess you could say I've never been fond of Clan Tudorok. In fact, no one in our skeleton is especially fond of them. You claim Ard Skelligers don't like Jasný, tak people of Unvik. vůbec by ta se nesundala sama, ne? I s celou jeho armádou posledních Avengers. To svá jeho loď nevantapnula jedním průletem, že jo? But your people gave them shelter, and now you've come to kill the Balancovaná giant. postava. Of course we've come. Winning back Unvik's the best way to get those folk off Ard Skellig. Any clan out there Ard Skelligers are friendly with? Well, certainly wouldn't be those Brockvar cowards. They'll say it ain't so. But 100 years back, their Jarl walked them off the battlefield just because the enemy showed in greater numbers. And Pharaoh folk are cheats and thieves. Everyone knows it. The Twirsec of An Skellig always been too big for their britches. Now, Madman Lucas's clan, they're all right. Funny. Thought they were your greatest enemies. They are. But we just can't respect the other clans. Let's get going. No, hele, takhle, jako dobré jako Johnny, no záleží v čem, ale. Jak jsem viděl screen toho, když hraje s díkem, tak jako Johnny úplně není úplně největší jako najeťák, jo, jako já ho nechci odsuzovat, jo, třeba teprve jako ten talent rozvíjí, ale zatím teda to jako úplně nevypadalo, no. Jako, vypadalo to, sorry, vypadalo to zatím, to moc nevypadá. Sakra, to tě potřebuji nějak obejít. Ježiš, to je strašná výška. Jo! Pěkně. Ten retardovaný Fallen někde. Nechcípne tam nikde, že ne? No, snad si najde cestu, budeme mu věřit. Přetej. Dobrý teleport. Mám takový dojem, že tam protože to sleduje krvavou stopu, tak tam jdeš úplně přímo už za tím trolem. Já bych chtěl ještě zjistit, že tady tu část, protože si myslím, že jestli tady nemůžeš savenout ještě někoho, teoreticky. Nebo je tady ještě možnost nějaký jako vedlejší mise. Pojď! Takový, jak se to mám dostat? What? To je vlastně. Je to vybugovat. Aha! Aha! Jasně, dobrý.
Pod game. Nevím, jak to dá Folán, ale to už není můj problém. Cože? Jak se jsem dostal? Ty jsi dobrý. Ocenil jsem ho. Ještě lepší než já. Ještě lepší cestu. No to je nějaké nevítané hosty. Hej. Jo, jsi dobrý. Já, to je on, ale. Máme ho. Fallen, I was sure you died. Where have you been? Ceres has gone to Speakerog alone. Couldn't wait. Už mám dvě strany a dostal jsem se k tématu, který se mi bude psát mnohem líp. Pěkně, pěkně, dobrá práce. And you'd have rather gone with her. I'd have liked to have the choice. Wait. Still need to thank you, Geralt. Easy peasy. Jak váš I'll never forget you came to my aid. You know me? Our bards sing ballads about you. And my father told me of your adventures when I was a lad. I remember it well. You needn't be a witcher to be a hero. Cold water and a salty breeze. Those are the Skellige lad's potions. So that ballad about the witcher and the sorceress, that's you? Yeah. Where's the rest of your crew? Good question. Fought our way through a swarm of sirens to get here. Only a handful of us left after the battle on the lake. Good thing you showed up when you did. Because Leif's wounds need tending. Those bitches tore him up good. But I suppose if it had all gone smoothly, would have made for a dreadfully short ballad about our heroic adventure. Seems more doomed than heroic to me. No, that's just the gods looking to see what metal we're made of. They'll soon get their answer. Your father sent me to find you. I've a giant to defeat. Head home soon as I've done that. Gotta help Leif first. Leif's dead. What? Nah, he's just unconscious. Lost a bit of blood. He's dead. Trust me. Cože říkal ten jeden, že je to dobrý potenciálně jako vůdce. Doslova umřel jeho muž před očima a on si to ani nevšiml. Teď je úplně klůles ten týpek. Tomu dát možná tak bourací kladivo a běž killit. Takový ten berserker do první řady, ale... Stupid question. Join us, Geralt. Tak spíš vy se přijďte ke mně jako. Šup, hoď mi ho tady do grupy jako dalšího kompaniona. Kam jdeš, počkej. Ne, a tak se jsem nepolutil. Bled to death. Was to be his last voyage. No, Čando. Jsme rekrutérem. Byl bych si, kdyby si mohl narekrutovat třeba 10, ne? Úplně bys tady běžel jako halda těch kompanionů, který bys tady měl. No, nechal si 10, ale ani je přežilo, no. Polan má nejlepší reakce, jako. Kde se řekne a Polan. To je doslova definice NPCčka. Holy man. Díra ve zdi. Okay. Geralt, help me smash that. We're sure to reach the giant's cave this way. Proč rozbít? Nemůžeme tam vylézt. My to budeme předávat rukama. Halo, a co třeba art? Position myself so as to keep the giant in sight. A, máme odstřelovače, to je fajn. Tak.
Tady tento natankuje Hjalmar a já budu jasný, to je úplně easy strat, to je jak Vovko. To je jak Vovko, hele. Jen to bude snipit, jo, z dálky bude střílet. Tady máme tanka a já budu damage dealer. Getting colder. Gotta be close. Ono nějak jde, abych ho neprobudil, ne, myslím. Careful now. One odd step and you could wake him. Hey, quick! Let me out before he wakes! Key should be around here somewhere. Wait. Know what they call on si jde vykecávat, kámo, get out. For good reason too. Best to stay in there till we finish with the giant. What? You out of your bloody mind, Uncrate? I thought he was your comrade. He is. Which is how I know what he's like to do. Ne, zůstaň tady. All right. Guess you should stay in the cage then. What? I'll not forget this, Uncrate. You want all the glory to yourself? Let me out right now. Ne, ještě bys to posral. Viggyho jeskyně. Vyhýbat se křupání sněhu, jo? Nejsníh, ne? Ten hlín. Don't even. No closer, he's mine! Hey, let me out, quick! Shut your trap! I sat in a bloody troll cauldron with nary a murmur. Já nechci osvobodit, protože on bude retard a posere to. Bez tak. A osvobodím, no. Je to stupidní, ale já to musím udělat. Nevím, co se stane. Já myslím, že jsem mu neosvobozoval. Bože, nebyť retard, prosím. Prosím, na něj naběhne jako úplná opice, že jo? I remember that. Let's get out of here. Right. Just as soon as I kill him. A to říkal. Retard. Bože, proč ho nesek aspoň do té hlavy? Ty vole, dobře. Co nezal, on je mršný, a to není kiklo. To je fakt opět. Něco to je kiklo. Hej. Na ty hlavy, jako má boulu. Nemá šancí. Easy. Ježiš, Hjalmar. Draž ho! Draž ho! Okay. I knew we'd best him. Viggy, you daft bastard. Kámo, to je retard ten Viggy, ne? Ok, tak těch je tam víc.
Jsou lobotomové, hej. Where are the others? Dead. Thanks for your help, White Wolf. Geralt the Giant Slayer. I'll make sure the Skald said it in song. To se ne. Hjalmar the Giant Slayer sounds better. It was your venture. You deserve the glory. Believe you're right. Let's get out of here. Děláme dobrý gesto. Rozhlédnu se. Want to look around some more? In that case, I'll meet you on the beach, near the port. Připravte loď, a to tady musím zlehka vybílit. Mám takový dojem, že jsme tady něco nechali. A hlavně z toho. Z něj. 150 korun to jde. Esence živů, moze příšery, oko příšery. Takže ne Erenie. Královský gambit, co? Dodal královský gambit. What? Jo, jasně, to je skrze něj, jo, ok. No a hlavně jsme zapomněli na to. Na tu fantastickou sadu. Počkej, to už jsem rovnou mohl marknout vlastně. Vedlejší. Tak. Je to daleko, 180 metrů, to je odsaď pak. Pak tu máme láhe vody, zajímavýho. Počkej, to není nějaká bedna, to musí být nějaký loot určitě. To nemůže být všechno. Je pytel. Boty šický. Další pytel. Kámen. Moment, to nemůže být všechno, to je nějaká past, tady je tu někde zakopaný určitě ty prachy. Je to podezřelý, ukáž. Super, docela dobrý slide. Tady jako fakt nic není. Disappointed. Tak to je řádná bída. Teď kejva je kráva. Nic tady není. Jo, tady je naznačená chodba, ne? To s retardem. Nic tam nevidím, ale... Ne, to je zvláštní. Tak, kde pak tu máme? Je to... Jo, to je tady na tím, ok. To jenom vyběhneme ten kopec. Ježiš, to je roklina. Strašný design tady. Někam jdeš a to je sami převýšení, sami skály. By to možná šlo jumpnout. To nemusím obcházet, panebože, ať nespadne Geralt. Peace. Don't be stupid. Takže v pohodě. Oj. Dobrý. Ne. Chce po tom sněhu, to zbytek nechce dovolit. Ne. Pojď. Ne. To je hrozný, to je skriptovaný. Dá se nic. By mohl předkočit, ne? Dobře! Pustě Geralt. A to mě nikdy ještě skákačky, to je jako žánr her, který jsou pro mě naprosto katastrofa. Já hraju Jump Kinga, to hraju ještě od té doby, co to vyšlo, ještě bych to nedohrál. Ten někdo strašně vychrupkává. Ale. Co pak to tu máme? Ještě si musím podívat, jestli není moc jetej, 60%, no.
Opravíme za 40, ať jako novej. Bouchnem tam kvena. Jdem na něj. Ty vole, ojď! Takhle rovnou co točky, jo? Mně přijde, že ty jsi slabý proti Igni z nějakého důvodu. Jo? Strašně. Igni je na ně hrozně OP. Ne. Jak probáchal v ten daný moment umřel. Jo, tak to už velký klop. I klopí oko, nice. Ale teď musí, že nám asi moc nepomůže v alchymii. Nepomohlo. To je blbý. Hlídal tady něco? Ty si tady jen tak chrápal. To je ta kovárna, jo. Jsem čekal, že to bude aspoň z kamene. Co je za pleby? Co to je? Shit. Jo, dobře, ale... OK. Můžu říct, že to byl profesionální play, nebylo to vůbec náhodný. To jsem měl samozřejmě jako celou dobu od začátku v záměru tohle udělat. Já teda příšery, hezké. Zub. Krev větší ohnivce. To je ono! Let's go pro třídní a nekrofágy. K tomu proti lidem. OK, jak lidi jsou slabí, ale hej. Máme 50%. Tu Erineji a jeskyní troly, no, by to chtělo. Lišek, 2 jeskyní. Vermilion nemám. Vermilion, co je na to potřeba? Racek. Co? Co vyrobil, halo? Co tě spawnul nebo co? Co na to koukám dvakrát? Proč jsi vyrobil jenom jeden? Prav třídní proti upíru. Let's go. No, se ty oleje krásně dávají dohromady. Škoda ty relikty, to je taková věc zrovna. Relikty a hybridi, 25%, jo. To by se hodilo. To oko Erinie a to jeskyního trola, no. Až potkám nějakého jeskyního trola. Kdybych nebyl tak strašně jakože peaceful, tak jsem mohl mít 3, no. Ale oni tam byli takový dobráci a byli tak hloupí, přece jsem je nemohl zabít tam kvůli tomu, že chtějí boty. Nebejt jako Dragstray je zavraždil, chudáky, nevidím. My prostě chtěli jenom botičky a on nepovraždil. Agor, neuvěřitelný klidně. Co by pro peníze neudělali? Já, co tu máme? To byl asi kovář, ne? Nějaký zlomený. Půlka jenom to vypadá kováře. A kdyby bylo něco vcuclo a pak to půlkou useknulo. Jsem super, dostanu. Uhlí 1. Jo, to jsem si nevšiml, tady je... To je taková spižírna tady. Krásou, jak jsou tady pověžení. Mariborský les. Tu názvy. Naporcovatý kokos, a to je brasky. A co tu mě paší, kde se tady vzal prasátko? Takový zimně. Všemi elixír. To budou takový ty defaultní všechny meče, co? Jaká je hodnota? 90. 100. Tak pak je prodám. Jako vetešně sbírám, ale hej. Diamant? Diamant. Počkej, kde je?
Ne, to je v kraftících materiálů, že? Tady, tady. Ne, to je jídlo. Hej, cože? I'm retarded. Co to je? Tady. Jo, tady je. Si mám špatnou stránku. To je ten diamant. What? Kde? Bych ho nepřehlídnul. Ty musí být úplně ve stejný jako rare, jako... Já jsem blind? Vidíte ten diamant někdo? Já ne. Tady je! Ha! Já mám 3 totiž. No, to je krásný. Haha. Pěkný. Tak, kam to vede? No je teleport, nebo teleport fast travel. Pokud máme insight. To zní na trolla. 26. Proč ledový? Aspoň jeden jeskyní tady mohl být. Hustý, kámo, tohle je jedna z mála her, kde ty zautočíš dřív, dáš mu damage, zrušíš jeho útek, který prostě na tebe jde. To v moc hrách jako nefunguje. To co bylo, čím se hitnul pro boha? Jesus, to byl damage. Za půl HP mi dal. Ty magore, co to je? Au. Dobrý. Must be that legendary forge. Need to look around for tools. Tak to je blázen. Ten co mi dal za bombu? Tak co se vám nerozchodil. Kvářské vybavení. Nějaký meč. Level? 17. 17? Na questu level 26? What do you mean? Tak třeba to půjde rozebrat, bude to něco zajímavého. Gotta be the ones Joanna mentioned. Víte, ještě něco mohlo být, ne? Jo, tady jsou maximálně nějaký beraní. Hej, žebí. Žebřík. Zlato, nebo stříbro. OK, tak to máme. Počkej, ale tady to má ještě druhý vstup, tam by něco mohlo být. Už jsme tady. Jo, škoda se nepodívat. Ježiš, to je tady to. Vybuchne, ne? Au. Ježišmarja, dobrý. Ale jako pěkně hodil, to jsem musel nechat. Čej, kde je další? To tady marknutý přímo. On je někde nade mnou asi. Učej nekrofága. Ta krev je dobrá. Trošku si rozsvítíme. Truhlíce. Pravarenská sada zdarma. Pár krámů. Berán a koza je dost velký rozdíl. Ale je to berán. Že jo? To jsou jako divoký ovce, takže berán, ne? Nejsou kozičky. Ježiš, chudák se dá... Cože? Můj to byli 2? Tak to je dobrý sken. Dobře se rozhodl.
Ale byly to kozenky, to nebyly kozenky! Kámo, kozenky mají normálně takhle rohy a to on měl takhle zatočený. To ne, to nebyly. To je zlatá, to je zlatá ruda, ne? Klasický ovis. Máš vegetable cake? Ne, na crafty a dones, dělej. Být nějak aspoň k něčemu. Jak to teď svítí. Co za strom? To je Yggdrasil nebo co? Počkej, lutuju, nemůžu, ne? Šiháckový harpie! Jak si to portlo? Nemůžeš nic? Dák spadla. Harpí vejcem. Nemám mrkev, nevykraftím. Jak vůbec samý zklamání. Neuvěřitelné. Nějak ti to musím zase připomenout, vysral ses na mě. Zase, už zase. Je tady dole, myslíš, že to něco bude? Že by se vedla cesta do bína, že? Petrio filtr, relikvie boty, sadala, oprava renská, hezký. Co bude na konci ty kevy? A to není prázdný, že jsem nejdu zbytečně, prosím. Ale hustá kejva. Tebe je nějaký boss. Nějaký velký monstrum. No zatím to úplně nevypadá. Hele, bedna. Pro třídní samum. To je explozivum? Teď nevím. To není elixir, musím. To bylo asi poházený jenom nějaký bedny, jo. Vodní boss musíš ho fakt jen kuší. Tak to je nic pro mě, jo. A je to meluzínka. Stejně meluzínka, tak nic. Teď ti vydávají zvuky jak ti, jak Gionosane. Nic, co jsme až jedeme dál, ty nestrávíme moc času. Jak je ten Geralt, no. V vodě, to vypadá strašně divný. Ježiš, záběr! To má další stupeň. Už myslel, že jdu na konec. Už jsem kašel. A meteoritická ruda.
Jak píšu zabít? Já nevím, kde je. Oko Erenie! Ojojojojojoj. No konečně se někam dostáváme. Hybridně na 50%. Nice. Ještě by to chtělo tenhle. Už se snižuje jeden počet. Těch relikti. A pak už jenom ten jeskyní troll a jeden kurolišek. To se vyplatilo jít. Proč sem jdu, když tady nic není? No, protože je tamhle nějaká bedna. A byly tady věci na oleje, takže pro mě velmi užitečné. Že to je prostě random tělo a je v něm černá panenka. Panenka černou magii. No, důležitý je, že máme hromadu nových olejů. Vlastně ve svým podstatě tak už nám chybí vlastně 3 upgradenout na 50 a nejslabší máme proti reliktům, ale už máme 3, 6, 7, 8 olejů na 50%. Pustý. Jsem normálně neměl při tom minulým runu, při tom prvním runu, když jsem to hrál úplně poprvé, tak to jsem měl tak 2 50% možná. Když je pravda, že tam jsem jako těch vedlejších misí jako úplně extra moc nedělal. Se to fakt netýká úplně přímo jako příběhu. Nejlepší ten Drex, nevím proč tam lezeš a ty v těch sakra, tam bylo tolik věcí. Nevadí Drexy, nevadí, ale vždycky se tam můžeš vrátit. Pojď. A myslím, že ani to lučišníka se mi nepodařilo zachránit, ne? Ani to v té kleci. A nevím, co se stane v té chvíli, když ho neosvobodíš. Když se ten jeskyní troll zabije? Odběr teda, ne troll. Tak, tohle máme hotový. Počkat. Takže, co se týče úkolů. Jo, vyzvednout si odměnu. A pak můžeme Fergusovi teda předat, respektive toto, a zároveň zajít za seržantem pro úmu. No, je to můžeme dodělat kdykoliv, nejdůležitý. Zakázky. Je tam nějaký fast travel, co? Poblíž? Jo, oni už jako odpluli. Aha, my se na mě úplně vysrali. Já myslím, že na mě tady čekají někde s tou lodí. Já jsem ho totiž tam nechal. Koho kde? Jako v té kleci? Nebo to lučišníka? A úplně všechny. Nikoho se nezachránil, všichni umřeli. Dobré, ani Hjalmar se odsaď nedostal. Nikdo. Já, ale odešel jsem s plným inventářem. Já, Geralt the Giant Slayer. Not true. Master Geralt. A guard spotted you from the tower. They sent me to open the gate. Why was it closed? Is that famous Skellige hospitality? Nay, 'tis tradition. After the feast, the Jarls will choose the king, so the doors must remain closed. Only the sons and daughters of Skellige may stay in the castle. Krach make an exception just for me? All know what you did for Ceres and Hjalmar. Today, you're one of us.
6. Krakowitz. How's the mood in there? Já myslím, že si zajdu tady. Jo. No dobré, no, tak já to prodám až potom. Mám plný bágl toho samých krámů. Surely you consider this barbaric on the continent, no? Not sure. Jak nemá... Všichni jsou si vědomi toho, co jsi udělal a ty pěkně tady na chodbě sjede. Co je? I've as much right to it as you do. Nevíš And I'd čas. expect you to support me, not pinch my allies. If an uncrate's to wear the crown, it should be you, because you've got fur growing on your chin, that it? Show some of your own, and the Jarls just might listen to you. Want your mug smacked? Remember, I was left standing last time we crossed fists. Yeah? So you'll fight the Vilcards with me? Wonder who'll do better, you or Hjalmar the Giant Slayer? Oh, stop your shite boasting. Teď je, myslím, možnost tady získat meč. Ceres! Hey! God damn it! Bad way to play it out. Think I don't know that? But you saw her, she's so... Why, stubborn, fierce, mule-headed, refuses to listen to anyone. To slovo hledal. Exactly! O, ten Wolf, jak tam sedí, ty, ale ten je obrovský teda. Jeez, z něj jde respekt. Don't see Krach. He talking to the Jarls? No, went to his chambers. To prepare your promised reward, no doubt. If you've a spell, Witcher, perhaps you'd fancy some fisticuffs with the Vilcards. Loosen up your joints after your journey. Maybe later. May your axe never crumble. What do you witches do? To je ono. Come on, try me! Brand those swords, but I prefer me trusty axe. Twist your head off with my bare hands. Soon as the move. Oni musí začít fightit. Hjalmar, can you? No, jak ho vypnu. Seal shut. Take a look. Still got all my teeth? Most of them. Did quite a number on you. Why are you laughing? They'd have trashed you too. Doubt it. That's so. Care to wager on it? Drop any one of the Vilcards, and I'll give you my sword. End up like me, you part with yours. Co? You're on. Start wrapping that sword for me. Těsní souboje zrovna nejsou teda jako ve Witcherovi moje nejlepší věc, ale jako v čem excelu, ale... Jak má v bradavkách ty kolečka. Přišel za věcem se. Let's do this. Počkej, já to mám fightit jako všechny zaraz, jo? Nebo jako jedna v jedna? Damn it. No, no, gráte, jdou s ním. Oho, jak podletěl, kámo. Ještě, že měl ty nějaký spodní cosi hadry. Nebo mu vypad pytel. Easy, level 18, co bude další? 25 aspoň? Jo, to byl jenom jeden. Oh, what a fight. Smacked his gob so hard it's a wonder. Dávej. Well, lost the wager. But that was such a spectacle, I don't even mind. Here. Už to byl nos. Já? Ne, on zakop. Uklous na banánu a hodil záda. Pak jsi mi dal pěknýho zamečík. Hjalmarův ocelový meč level 18.
Hele, kritik plus 45% do toho, to je jako fajn, ale jinak ten mesh je trash, ale úplně do sbírky. Jsem přeplněný úplně. Respect, Witcher. You no respect for Jeden ti řekne respekt a druhý ti řekne, že nic. Greetings, Berna. Feast not to your liking? This is no feast. It's a farmer's market where votes are bought and sold like sheepskins. Svanrig is not gonna vie for support. Bran's son will not haggle for a crown that is his by right. Far as I know, crown goes to the claimant who gains the most votes. That is the tradition, but not all traditions are good. The Isle's care should be entrusted to a single family. Take it you have a specific family in mind. Of course. Bran was the best king Skellige's seen in centuries. The throne should pass on to Svanrige, his true-born son, and then on to his sons. What's wrong with voting for your king? Take a walk. Listen and you'll understand. The claimants already hand out land, promise privileges, titles, favourable judgments. They behave like whores lifting their skirts for every passerby. A king by the grace of votes is no ruler, but a debtor. This must end. We must start by placing Bran's firstborn son on the throne. I hope the Jarls will see the wisdom of it. Není spokojená. Leaving Demokracie se jí úplně nelíbí. Enjoy yourself, Master Geralt. Aj. May I? You must, even. Come. I've been waiting for you. So, feast to your liking? Any better than your continental balls? Definitely more to drink. Ah, there is. Rolled all of it out of my cellars. Double meads, triple, Cintrian plum brandy, Mahakimum spirit that burns the mouth like boiling water. Clan on Crate knows the meaning of hospitality. Co si cíní na zeleno, co tam přikládá? Saw you talking to Berna. What about? Politics. After all, naught else interests her. Wench tried to convince me that we must honor Bran's memory. And to that aim, I'm to command my offspring to withdraw from the race for the crown. Support Svanrigger instead. Why do I think you turned her down? You put it mildly. I showed her the door. Something tells me there's a purpose to your hospitality. Aye, there is. In the Isles, mead and meat stand to gain you as much support as feats accomplished blade in hand. If that's true, you can rest easy about how the vote will turn out. I'll rest easy on the morrow, when the crown rests on one of my children's heads. Feeling torn between Hjalmar and Cerys? You mean, do I have a favorite? Nay. They're as different as fire and water. But on Crate blood flows in both. Think the Council of Jarls will dare to put a woman on the throne? If you'd asked me some months ago, I'd have laughed in your face. But today I see, and I'm not alone, that Cerys has something as rare on the Isles as a hot summer. Patience. Others act, then think. She's different. She thinks things through. The for, the against. But once she takes action, not a force in the world could stop her. Between you and me, Hjalmar's not too hot-headed to be king? Depends on the kind of king you have in mind. Want one who'll send emissaries, move figurines about a map, calculate the most profitable option? And yes, he's too hot-headed. But Skellige wants a different ruler. The kind who'll drown Nilfgaard in blood. Sooner jump into a fire than surrender. And that is Hjalmar. If you escalate your attacks, you stand to infuriate Emir. Could regret it someday. In Skellige, we spit on the notion of
peace at any cost. Okay. Promised me a reward for helping your children. And I aim to keep my word. Here. This bauble's been in the family for generations. I give it to you for helping ensure the line endures. Beautiful craftsmanship. Thanks. I'm the one. Hear that? Damn it! Hjalmar's probably started another row. That's not Hjalmar. Let's go. To nezní úplně líbí. Holy man! Tak, proti zvířatům, kde pak ho máme? Upíři. Byl poprvé, co to použiju, ne? Já nemám 50%. Mám, ne? Ne, zvířata jen 25. Šváva na stříbrný. To trošku vylidnilo, ta hostina. Doslova vylidnilo. Cloth! Give me some cloth! Gotta stop the bleeding! Quick! Da. Take my cloak. Hold on, son. You'll pull through. A shark grabbed my leg once. Albion! He's dead. Crack! Where'd those bears come from, huh? Answer! Now! Careful how you speak to my dad. Stow your blade, pup, or Crack will lose a son too. You insult me, Lugas, and now you threaten my son. I will not stand for this. Dan, come here. Come on! Put you down like a rabid dog. Calm down. Calm down. Enough blood's been spilt. Someone brought these beasts here to murder our sons and brothers. We cannot restore their lives. But we can. We must avenge them. This burden falls upon the host and his offspring. Chudák Borec, tyjo. Kandidatura jsem úplně nevyvedla. Find the guilty on Crate. Find and kill them. Else your clan will be cursed for 100 generations to come. Anybody see how the bears got in? Don't matter. I know where to find the guilty already. Wait! Are you mad? You're gonna kill folk before we've learned what happened. Learn all you want. Meantime, I'll go wash the shame off our clan. Hey, the Jarls aren't listening anymore. Stop playing the hero and think for a second. Our honor's at stake, sis. That can't wait. Are you listening to me? Someone let those bears Excelente in. protikla. We must know who, and the answer lies somewhere in this room. You're right, Ceres. I'll help you. Thanks. Fine. See you when I return with the traitors' heads. I'll stay here. Someone must see to everything. Summon the healer, hand the fallen over to their families.
Wolf, I thank you. Ever see anything like that? No, and I hope I never will again. Where'd the bears come from? We were all laughing, eating, drinking. Suddenly, a massacre. Torrents of blood on the walls. Ten štít se tam převalil. Know who died? Drogadar, Drakeborn Du, Blue Boy Lugos, Yalborn, Otrigg. Take some time, mention them all. But you could name the claimants to the throne who survived in one breath. You, Hjalmar, and Svanrige. What are you saying? Nothing, just yet. Geralt to rozousknul, hned. What happened before the massacre? Be precise. Young Lucas bet he could empty a barrel of beer in one go. He climbed on the table, grabbed a pony keg of Centron wheat, and started chugging. His throat bulged like a blowfish. Face went red, but he kept drinking. Folks started banging their tankards on the table, shouted, Lugos, Lugos. Then, from the other side of the room, we heard this roar. We turned in unison as if a coxswain had called. They were there. They were already there. Folks closest to the bears didn't even manage to draw their weapons. They were ripped to shreds. We'll avenge them, I promise. We've talked enough. Let's look around. Let me know what you find. I'll speak to the others. Maybe someone saw more than I did. Tak já máš na Instagram. Cože, to jsem chtěl. Na Instagramu. Já tomu to by nic nemal. To fakt. Co? Abo. Už? Jo, toto. To je debil. No to jsem neviděl, asi odskočím. To je idiot, bože. So the tales are true? Warriors in battle frenzy transformed into wild beasts? Berserkers. But how'd they come to be here? Mír. Já už se to poslal. Ježiši, no se pak po streamu podíval. All right. What do we have here? Bear's head, but the tongue's short, like a human's. Mouth smells of honey liqueur. Mead. And something else. Something earthy. Bears like honey. Before it's fermented. Strange. Something under the fur. A tattoo? Shape of a bear paw. Old scar. Looks like it was sutured. Half man, half bear. Something like a lycanthrope. No full moon, so something else caused the transformation. Maybe something he ate or drank. Mead.
Mead with an earthy aroma. Need to check the horns, tankards and bowls. Kdo jim dal něco do pití, vyprošťováček nějaký. All the horns are empty. Bowl at each table. Mead in this one. And only mead. Fang marks, claw marks, broken bones. Hard to say what exactly killed him. Okay. Tady je to asi celkem jasný. Shit, no more than a kid. Mísu hledáme jako který něco zůstalo, ale... Earthy scent from the bear's maw. Something towards mushrooms. Bowl's empty, but the scent's in the air. Coming from... somewhere else in this room. Here. Mead spiked with some kind of mushroom. And... human blood. Ceres, come here. Dobrý drink, jo. Medovina, krev. A houby. Those weren't bears. They were... men who transform into bears. Uh-huh. Berserkers. Berserkers? The Skald's name for warriors who change into animals in the midst of battle. The stuff of fairy tales, legends. But it seems to make sense, right? Mm-hmm. Almost. We were at a feast, not on a battlefield. Think I know what caused them to transform. The mead they drank. Smell this. Mead spiked with blood. And something else. Thinking it could be a mushroom, but I don't recognize the type. Hjort might help us. Few druids know herbs better. Can't hurt to try. Blinkáři, tady mám specialistů. No, co tady modlí stromu? Freyr, our mother, may the sea swallow the traitors. Freyr, our lady. Mind if I interrupt? Already have? What is it? Someone spiked one of the mead barrels with blood and something else. An herb or a mushroom. Sarah said... Give me the horn. Give me that horn. I know the smell. A mushroom. Mardrome. Mardrome related in any way to berserkers? Aye. But only in the tales told to children as they're put to sleep on cold winter nights. Warriors who ate Mardrome were said to transform into beasts when consumed by battle rage. But as I said, it's only... Only a legend, I know. Still, I find it easier to believe than some story about bears appearing out of nowhere. Ceres wasn't lying. You know your fungi. I do. Especially those which affect the mind, soothe it, summon waking dreams. Odalric suffered for years. I tried to help him in various ways, initially with prayer, then with poppy milk. But he's done with that now, right? It's not that simple. But we'll wean him off it yet. Mardrome. Never heard of it. You've another name for it on the continent. Silasaib, I believe. All right. Peasants eat it to soothe pain. Udalric tried it too, but only a few times. In larger doses, the mushroom causes visions, nightmares. Yes, the last thing Udalric needed more of. Thanks for your help. Blood and Mardrome. The taste of human flesh and a substance that triggers visions. That well could have caused the rage. Maybe even the transformation. Maybe. Hard to believe someone spiked the mead here in the hall, though, in front of all those witnesses. You're right. I helped prepare for the feast. I'd have noticed. It might have happened before they brought the drink upstairs. In the cellars, maybe. Come on, we could find some clues there. To je clever normálně. Pojď.
We must find the traitors quickly. Elsewise the warriors will take matters into their own hands. Castle's a buzz already. Někdo to přimíchal do sudu ve sklepě. My father or each other. All in the finest Skellige Jo, se mohl volně pohybovat, dostat se tam. Kdyby přišel Sasy. Knew there'd be trouble. It was all too calm. A kdo by z toho benefitoval? To, co nám nejvíc napoví. By benefitoval ze smrti všech těch, kteří tam zemřeli. Pokud by zemřel i Seris a Jalmar, pokud by tam byli. Drexy tady, pokud už byl, tady musel tak nevýsostně krást, protože tady to úplně všude. Chodby jsou narvaný. We keep the poison at the cellar's other end down below. Come, I'll show you. The stench! Is that vodka? Mahakaman spirit. Someone ruined several barrels of the finest. Right behind you. That's a relief. Blood and mushrooms. Think we can find out where this barrel came from? Looks different. What the? Shit. The spirit! There's another exit behind the barrels, but they're too heavy. We'll never move them. Please get out there, bro. Quick. Ženská ploď. Myslím, že Drake si nakradl, naopak přímo výsostně. Podle mě si tady byl, teď jsem to tady musel úplně všechno vybrat. Byl hodinový rán tady. Co tady koník na jednu zíčovní? Co to je za chodbu ze sklepa? Protože tady najde koník nějaká divná šachovnice. When I get my hands on that pyromaniac. Let's think. They had to use the entrance we used. Maybe they left some prints behind. Maybe. When the door slammed shut and the fire broke out, did you hear a bottle shatter too? No, but I've no witcher sense at my disposal. You must hear the hair growing on my head. I try not to eavesdrop. Anyway, entrance is worth checking. Come on. Rozpitá vázička nějaká. Ty kokosady toho je. Strašně, rychle pryč. Ale. Upadla flaška. A typnu, že nechal stopu, co? Našlápnul to. Could you ask for clearer prints? Sticky from the mead. Trail breaks off. Need to find another clue nearby. Something else to follow. Must have felt his clothing rip, but was in a hurry. Ne, to je kus oblečení, aha. Piece of cloth. No. Červená. It can't be. What is it? Arnvald's tunic. Only he wears this kind. Sure about that? Saw him in the main hall with the servants. Let's go. Chyť Arnvalda. Tak běží, ne, aby byla první. Grab a horse, we'll chase him down. Ten loading. Come on. Arnvald! Stop, damn it! Doubt he'll listen. When I get my hands on him. Je tady skočí s koně jako mě, to asi nefunguje. You don't stand a chance. Where you see about that? Šel jsem to vytočil, ten kuň, no to je handling. Push, DRS, come on, baterka a jdu. Come on, Roach. No. Zakástil. Shit, he's fast. Ha! Got him! Why'd you betray them? Talk or I'll finish what I started. No uncreate should ever sit on Skellige's throne. I know you better than others do. You're hot-headed, irresponsible,
Skelliger needs stability, a strong king. Not the kind a band of drunken jarls will choose. Curious. Never heard you voice that idea. But I do know one who never stops saying it. It's Berna Bran, isn't it? You were never a good liar, Arnvald. What was her motive? It's obvious. She schemed this up to get rid of the other claimants. Slander our clan in the process. If she succeeded, Svanrigger would have been left, the only claimant to Skellige's throne. We need proof. Your word against Berna's, that's not enough. Arnvald, help us, and I'll ask my dad to grant you an honorable death. I'll insist. I've letters from her. Instructions. How to poison the mead. But she never signed them. There's no seal. Doděláme, podepíšeme to za ní. It'll have to be. We shouldn't delay. Time to gather the Jarls. Aha, křížový výsledek bude. I've assembled the Jarls in council as you demanded, Ceres on Crate. You claim to know who's behind the slaughter at Caer Trolda. Speak then. The blood of Skellige's sons and daughters. Whose hands does it stain? Berna Bran's. The lass is mad. Do you think anyone will believe you? You had them serve poison mead to the berserkers. I beg your pardon. The servants of Caer Trolda are not mine to command. 'Twas your father who called for the feast, who assembled the guests. There's reason in these words. Have you any proof to confirm your accusation? I've better. I've a witness. Arnvald. Ceres speaks true. Berna commanded me to poison the maid. When Ceres and the Witcher descended into the cellars. You betrayed us. The clan that took you in. Good man. He's a servant to Ancrate, a lackey. He will say what they command him to say. He would lie for them even were he to pay for it with his head. Berna speaks true. Arnvald has served at Caer Trolda ever since I remember. Loyally, like a dog. I can vouch for Ceres. She's telling the truth. You? Yet another Ancrate lackey? Did Ceres entice you to cooperate? I can imagine how. Or has Crack paid you to smear my name? What did you say? Calm yourselves. After what I saw on Speaker Rock, I trust the Witcher. More than I do you. You've that right. But it's no proof of my guilt. Got one more piece of evidence. A letter from Berna to Arnvald, instructing him how to spike the mead. It lacks my signature. It lacks my seal. But perfume soaked through the parchment. A very strong scent, you know. Still to be sensed. Is this your proof, lass? Is this what you call evidence of my supposed treason? Don't make me laugh. Berna's right, Ceres. 'Tis all precious little proof of her wrongdoing. Alas, your brother Hjalmar also has not presented anything that could clear your family's name. We've but one path left to us. Holger, Lugos, it's time we quit this damn castle. Come, we must decide what punishment Clan Ancrate will face. You're making a big mistake. Silence, wanderer. Wait! Mother, you bade me to leave the hall before the feast. Why? Son, not now. Why did you do it? How did you know? How? You stand silent. You gave Ceres no credence. Gave the Witcher no credence. But you must give credence to a son who accuses his own mother. The
massacre was her doing? She shamed herself, me, the family, the clan. Svanrika, I did it for you. Only for you. You admit to this deed. As the eldest of the Jarls, I cleanse the name of Clan on Crete, and you, Burna Bran, I sentence to death. You will be chained to a rock to perish of hunger and thirst, and sea fowl will peck apart your remains. Jump now. Oh, to není škoda. Nepříjemná smrt. Burna had a lust for power, I knew this. But so strong as to commit such a crime. What about Svanrika? What's his fate? He'll lose his home, his name, his honor. He'll choose exile. Or death. But enough. Whatever comes, we must endure. I thank you, Geralt. Again. No need. Again. I'll not take any more of this modesty. This is a land of heroes. Let this remind you of that. And now, I must ride for Gedinate, for the Jarl's Council. Time to pick a king. What do you think? Who'll get the nod? Come with me, see for yourself. All may listen to our deliberations. I do have a horse in the race. Can't refuse, to be honest. As I thought. Well, let's go. Kámo, jaké mohutné vůči Geraltovi. To je crazy. Ty seveřaní, tyhle, jako jiný bomby. Jiný korby. Jaké dlouhé loading. We're just in time. They've already started. Weren't long ago, we gave King Bran back to the sea. Today, our mourning ends. Today, by the grace of the gods and the clans, a new ruler takes the crown. Let us swear her fealty. The Queen. Long live the Queen. I know some would see another in my place. I thank those who stood at my side. Here, beneath the sacred oak, I pledge to be a good queen to the ones and the others. I want peace and prosperity to reign in Skellige. And I count on you to help me fulfill that dream. Ceres! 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 Lugoš je moc spokojený. Ha se, klad, vole. Okay. Show them that in Clan on Crete even the lasses are fit to take the throne. But I beat you. Congratulations. You'll make a great queen. Thank you. Wouldn't be here if it weren't for you. What's the new Queen of Skellige planning? To listen, learn, and listen again. Then we'll see. Good plan. I must unite the clans. I'd rather avoid war, but if Nilfgaard aims to attack, we must repel them together. Drummond folk might be a problem. I saw Lugos during the ceremony. Furious, to say the least. There's always been strife between our clans. But I must try and talk to him. Just might bring him around. What's the new Queen of Skellige? Good plan. I must Drummond.
keep my fingers crossed. Farewell. Tak, to znamená, že v podstatě linku na Skellige máme dokončenou. Přines nářadí. Že to máme hotový. Nová královna na Skellige byla ustanovena. My si můžeme vrátit zpátky do Velenu. Kde budeme pokračovat příště, dámy a páni. Já myslím, že teď to můžeme tematicky krásně zakončit. Celkem fajn run. Jsem nečekal, že to Skellige dohrajeme dneska, že ho stihneme. To znamená, pak nás tam bude čekat Uma, že by se možná mohli předat některé ty věci. Jsme mohli předat tu sadu, respektive tu nářadí, a zjistit, co nám vyrobí. Ona mi si vyrobí armor. A zároveň by se mohli skočit za Haturin, který by nám měl předat meč, který už ale bych řekl, že bude jako hodně pod levelem. 5-6 levelů možná dolů. Já právě řekl pár dní a mezi tím asi uběhlo trošku víc času. Vzhledem k tomu, že ten fast travel asi bere, že je to, já nevím, den plus nějaký cesty. Takže v té dané chvíli mohlo uběhnout týdny. Nová fáze, vysoké sázky. Počkej, to kdo je? Silným balíčkem, jo? Aj, to je nějaký turnament, jo? Já mám 5 z 5, jo? Pustý. Dost dobrý, a to ještě můžeme tady získat pak další 2 karty. Ty závod, jak tady pořád, to je úplně random, nevím jak se tam dostal, ale nějak se tam dostal. How may I assist you? Tak jsem tady. Went to Undvik a while ago. Found these. Well, goose kick me. These look like the real thing. Because they are. Look at the markings. Authentic. How did you get them? Wasn't easy, so I'm hoping for a good price on that armor of mine. Harman ep Grönekan, Lieutenant General of the 2nd Mounted Army. Shoot, Welcome to our humble establishment. A true honor to host one of such renown. I've heard the General's a connoisseur and collector of armor. This is true, and they call you a master of the craft. All too kind, sir. Truly, I need a suit of armor, heavy, able to withstand piercing projectiles. Piercing projectiles? Oh, bolts, you mean? That ain't easy. Needs a special alloy, tempering. The new tools. We can do it. Stoke the fire, I'll ready the rest. Bold, your worker. You allow her much. You know how it is, General. Good help's hard to come by. We should go outside. There's business to discuss. It's always the same. I've had enough. Enough? They treat me like I'm nobody. The menial labour. Truth is, the Nilfgaardian, the one Fergus is kissing up to, I'll have to craft his armour. Yours too, for that matter. So what's Fergus do? Horseshoes, nails, not much else he can do, seeing as he cocks up simple bones. But in the end, they call him Master. No one'd ever think I could be a skilled armourer, a human and a woman to boot. A dwarven blacksmith, that's another story.
No, mi to prodá to nic, co neumí, jo. If that's the case, stand your ground. Don't let him treat you like this. I won't. Not anymore. He can craft the Nilf Guardian's armor himself. I'll make another suit, and we'll see which one's better. I need but one thing I can't get on my own. Would you help me? Depends what it is. To finish the armor, I'll need to harden it, quench it in a bath. Oil's what we usually use, but I want to use acid. Kikimoors and Archgriffins spit acid. Archgriffins? Draconic griffins, you mean? Baron's men came by a few days back, said they'd seen one north of Crow's Perch. It had killed some folk out there. Bound to be a notice posted for the Griffin anyway. Could kill two beasts with one stone. Fine, I'll see what I can do. Bring me the acid and I'll prove I'm better than Fergus. And I'll craft armor for you, lots of it. The kind no other armorer can. Tak to jsem zvědavej. Nikdo nedokáže, jestli to bude horší než to, co mám na sobě. Tak, dámy a páni, já to tady dneska ukončím, respektive budeme pokračovat příště v částečné kombinaci ty linky skrze Velen a skrze později pak Morhen, kam se přesuneme. Co jsem asi 5 levelů, nevadí. Ale vedlejšáky jako na 20 to bych řekl, že je v pohodě. Ještě tady ten Hattori, to bychom ještě teď mohli rychle vyřídit v tom Novigradu. A pak teda respektive dokončíme tady ten quest. Uvidíme, co ty vysoké sázky. Bychom taky mohli ještě průbnout. To znamená, dokončíme ty 3 vedlejšáky příště. Dobře, ten závod bychom taky mohli teoreticky, když už tam je, jako to si budeme. A pak půjdeme pro Umu. A pravděpodobně na KR Morhen, kde máme hledání honby za pokladem. Uvidíme, co pěkného se tam skrývá. Že to bude upgrade tady toho setu. Tohle vypadá tak jako designově OK, si to Geraltovi. To taková ideální kombinace. Hattori, kde tě máme? Nikde nevidím. Novigrad. Blind, kde je? Není daleko od toho, ne? Myslím. No to je jedno, protože se tam uvidíme. Měl by to dát Mark. Myslím, že on má i něco ještě pak na prodej. Já jsem nedělal, co ještě se mě dá koupit. A ten meč asi nebude nic dobrýho, no. Tam si myslím, to bude nějaká 18 ten sport. Vrát si k Hattorimu, no ale kde je? Protože dostanu Mark, halo. Víš, že mi ukázali, že je to ve Velenu. Ne Velenu, co kecám v Novigradu. Ty doporučím úrovně, to je top. Když se tam dostal. Ještě ne, ještě se tam nemůžu dostat. Kde seš, Hattori, tyjo. Tě najdem. To by mohlo být tady teoreticky. To je to spotlákovárna. 100 metrů tudy. Takže on tam má kovárnu, je tam to kolo, je tam ten stůl, to nabroušení meče, ale nějaké opucování, nebo já nevím, olejování asi armoru, nebo nevím, jaká úprava toho nastavití udělá to, že ta armor víc vydrží, je to on. Tori! Show me that for. Greetings, Odběr. Greetings, Geralt. How might I be of help? My sword ready. It is. Behold and admire. A sword to outshine all others. Well, this was worth the wait. Thank you, Odběr.
Není hezký úplně. It is I who thank you for everything. What do you have on offer? Tak, co tu máš hezkého na prodej? Mapa nějaká. Co za výhodný ceny. 5 kg, to je pěkná darda. Jídlo nemáš tady levný. Za 2 pyrožek, to hustý. 13 dílů za 26, to je výhodný. To je poprvé, co tady někdo něco prodává fakt pod cenou. 800, je, to jsou dardy jak prase. To je meč. Kameny, nezajímavé věci. Ty by nějaký elixíry. A to je nic. V podstatě. Co ten meč, co jsi mě dal teda? Ale 22, dokonce je lepší než ten můj v této chvíli. Plus 7 a 50% bonusové poškození kritickým zásahem. OK. Protože ten kritik je asi fajn. 145% útočná síla, kde jsem vzal tady tu kuši. Netuším. To jenom, prodáme teď všichni meče úplně. Pare. To nám dal ten, ne? Tohle nám dal krach, mám tušení. Tady to jsme našli. Když co rozebereme. Tak se dopadne úplnější, to je jen prášek. To jsou taky jen prášky. Almarův ocelový meč, no to je dobrý shit. Osoby jsme dostali, jsem se pare, 100 pare, no ten Hjalmarův. Tady tenhle bych asi prodal, ten za 400 páďo, ten prodáme. Jsme dostali v rámci žádného příběhu. Hele, můžeme ten kočičí meč dokonce už si vzít. Ten je lepší, než ten aktuální, co máme. So long. Že vyměnit a vzít si zase jiný meče. Mám lepší kuš. Čičí meč. Tady ty si necháme a snad půjdu upgradeovat, no. To by bylo fajn. Se to asi úplně nevyplatí, bych řekl. To je sice kritik, ale jenom 7 damage navíc a přijeme o strašně moc jako bonusové atributů. Takové jako hezký do sbírky, ale nic zajímavého. Počkej, ještě krámy bych ti mohl prodat. Hromada různých krámů, 25 boty, pěstnice, nějaký kalhoty, taky můžeme selnout. Ty už jednou mám, tak jako můžu prodat, než se rozebrat ty boty. Daj, ale nepadne z toho nic zajímavého. Prodáme za 100 šedé. Tady to, když rozebereme ten armor. Sušená kůže drakovitých, to by stalo asi za to rozebrat. To jsou docela dobrý materiály. Ještě selnem tu kůž. OK. No, pár krámů jsme se zbavili. Už vytáhl ten meč, jo, on ho brousí. Takový, jo, má v sobě takový ten výbrus, jakože, hezké. No, ten si určitě necháme, tady ti schováme. No a snad budeme mít tyho možnost to upgradeovat, no. Já nevím, teď budeme potřeba sehnat vyšší úroveň vlastně na tu zapomenuté... Jo, počkat, ty zapomenuté nákresy školy kočky, tam asi budou ty jednotlivý další stupně. Dost pravděpodobně, protože tady to není jinak označený, takže tam budou asi jako jednotlivý ty 4 a tak dále. Takže to pak budeme moc pohantit, aby jsme to mohli upgradeit. To je fajn, to je fajn. Tak, tady to saveneme, protože to tu manuálně. Uloženo, krása.
Tak jo, dámy a pánové, tady to dneska ukončíme a jak říkám, příště dokončíme tady tyhle ty vedlejšáky, co tam máme. Těch tam není moc a mohli by být relativně rychlý, ten turnaj si myslím, že bude rychlovka. Co tam bylo s koněm, závod, to bude taky rychlý, do řešení, jo, pak ještě sehnat tu kyselinu, to asi taky nebylo úplně na dlouho, takže ty vedlejšáky dokončíme a pak se přesuneme rovnou na tu příběhovou část umou na Kaer Morhen a tam bychom mohli udělat nějaký větší progres. Tak jo, já vám děkuji za další stream, že jste tady dneska byli a uvidíme se tady zítra na další streamu, což orientačně v plánu budou asi simulátory, bych viděl, bude záležet na tom, jak se sejdou lidi. Já bych asi rád dal na začátek formule, teď nebyli nějakou dobu. Tam jsem si teď zahrál vyloženě jenom solo, takže určitě bych si s někým zahrál a uvidíme, jestli bude dost lidí, jestli se najdou třeba aspoň 3. Takže bychom dali nějaký multiplayer racy, po případě, pokud ne, tak bychom udělali variantu s tím, že bychom dali na začátek eurotraky, protože kvůli farmingu vlastně nebyly, takže bychom dali ETSK a pak bychom dali asi farmingy, možná do kombinace něco s tím se může objevit, ale asi hlavně ty ETSK by byly. Tak jo, sledujte Instagram pro upozornění na začátek dalších streamů, Discord, můžete se připojit, máte odkaz v popisku. Pracuje se na shortech aktuálně, takže v nejbližší době začnou vycházet nějaký highlighty a fady a tak dále, prostě podobně materiál ve formě shortů, který budou vycházet tady na YouTube a zároveň bych to dával i na Instagram, aby to bylo na obou těch platformách. Takže díky moc za všem, přeji vám krásný zbytek večera, ať se vám daří a zítra tady na další streamu. Budu se těšit, zatím čus.